Sponzorem tohoto pořadu je herní web a YouTube kanál Pařanský ráj. Užijte si skvělou zábavu. S humorem jde všechno líp. Roberte? Ty čteš? Ne, Boženku, koukám z okna. Dej pozor, ať nevypadneš. Buď klidná, koukám za zavřenýho. Ty jsi ale vtipnej. To je zase pěkný Silvestr, Silvestrovský. Říkal jsi něco? Jo. A prosím, co tady je špatně slyšet? Abys aspoň tu půl hodinku, když si večer chci přečíst noviny, držela jazyk za zuby, nech mě domluví. No to mlčení si u nás přeborník, ty. Já celý den sedím v kanceláři nebo jsem s kapelou a když si konečně chci se svým mužem popovídat, jo, tak ty... Ale můžeš si se mnou popovídat. Máme před sebou celý večer, ne tu půl hodinu právě ještě tu noviny. Kromě toho člověk má mluvit, když má nějakou myšlenku, když ho něco chytrýho napadne, nebo když se to... To ty bys nemohl promluvit do nejdelší smrti. A jak mě má něco kloudného napadnout vedle něčeho takového. Teď to sem. Boženko, vrát mi ty noviny. Boženko, vrát mi ty noviny. Pojď se hezky se svou Boženkou povídat. Až mi vrátíš ty noviny. Já se s tebe zblázním. To bude zase pěkný večer tohleto. No tak prosím, čekám. No co? No chtěla jsi se mnou povídat, tak povídej. Ale prosím, tam nebuď směšný. Tak já jsem směšný. Čtu si noviny, chceš si povídat. Já noviny odložím, tedy ty směr. Čmajzla, že ano? A zase jsem tohle, tak prosím, řekni mi, co mám dělat. Nám... Nic. No? To je s tebou velice smutný, když já ti mám říkat, co máš dělat se svojí mladou ženou. S jakou? Mladou a pohlednou. Tady je špatně slyšet. Ale možná nesměj, prosím tebe. Jsi měl vidět, jak u nás v podniku všichni se po mně točí a natřásají od ředitele až po vrátního. U těch dvou posledně jmenovaných to budou spíš stařecký třesy. Třásaj. Prosím tebe, proč mluvíš zrovna o těch dvou? Ty jsi je jmenoval. Ale u nás v podniku je nejmín 50 mužských a mladších než seš ty a krásnějších. No, jo, jsi koukal. A nevím, proč bych koukal po mužských, co na tom. Stačí, že... Třeba takovej Šíma. V oči jako blesky, ve svalech bouře, vlasy se mu vlnějí jak letní vánek, krok má lehký jak májový deští. To zna není vůbec chlap, to je předpověď počasí tohle, co říká. Holčičko, nešla byste ke mně na kafíčko? Na koho mluvíš? Ale prosím, stál u vrátnice jako studentík a povídá mi, holčičko. Ty jsi ho pak přivedla přes ulici, že jo? Přes ulici. Pak musel být slepý, když ti řekl holčičko. Holčičko. Co? Roberte k nám zárlí. Zárlí. Zárlí s Robertem. To bych musel mít na co, panenko? Holčičko. Je málo? Když ti tvojí vdanou ženu chce svobodný, pohledný mladík pozvat k němu na kafe, to je ti málo? Ale no chtít může, co chce, kdo chce. No. To já bych chtěl věci, jenže na to musí být naštěstí dva. A kolik myslíš, že nás tam asi tak bylo? Ale o tom já nemluvím, myslím, no prostě on tě pozval na kafíčko, no? Ty jsi nešla, on musel nos. Že jsem nešla. A. Ty jsi nešla, Boženko. Já jsem šla. Počkat, ty jsi nešla. Já bych byla nešla. No. Ale když mi řekl, že má doma Renoára. Kdo to je? Jsi právě taky byla zvědavá, než jsem šla. Co ty máš být, Boženko, jako daná ženská zvědavá na nějakého cizího chlapa? Ale prosím tebe, to je mrtvej malíř. Co mi to chceš tady napovídat, jaký mrtvej malíř? Na co by měl doma mrtvýho malíře? Já ti dám mrtvej, oželalý byl, já znám malíře. A ty nezeš takovýhle kvartíru. Houby z vodcem znáš. Ty se znáš akorát dobře na bašti, no? A spát. No vidíš tak to. Tak je to, Karle. No tak, tak. To, no, tak, no a co má být? Tak je to. Co? Co? Jak to, Karle? Co, jak to? Jak to, Karle? Tak vy už do sebe dokonce křestníma jménama? Už ne pan Šíma, už dokonce Karel, vy? No, ty jsi snad úplně neskutečnej cvok. Už ne Šíma, ale Karel. A přitom Šíma se jmenuje Ludvík. No jo, ale mě jste říkal Karle, já jsem Robert. No chuli to, mě se máš Šíma přeměnovat, že jsem ti řekla Karle. Počkej. Já jsem ti řekla Karle? No teď jsi mi řekla Karle. Teď?
No ano. No tak pochop, že je mě to divný, když sama říkáš, že Šíma je Ludva a mě říkáš Karle. A co je na tom divnýho, že jsem ti jednou za život řekla Karle? Ale to jsi ty celý sobec sobeckej, víš? Co na tom sobecku, ty mě Karle, já jsem sobeckej? Protože jiný pozvou svoji ženu na Silvestra do světel neonu, jo, do světel velkoměsami. My tady dřepíme při 40 při ovocným vermutu. Buď je to zdraví, je to ovoce. Ani takovou drobnou radost říct si aspoň někdy za čas jiným jménem. Sobče! Ne, prosím tě, nekřištej ty výrazy. Lidi v baráku chtějí užít v klidu Silvestra, ty tady sobče. No, tak to seš celý ty, vždycky myslíš na cizí a na druhý, ale ne na mě, ale já vím proč. Proč? Já to vím, protože ty mě nemáš už rád. Ale Boženko, prosím tě. Kdyby si mě měl totiž opravdu rád, tak když jsme se brali, tak jsi si vzal někoho úplně jinýho. No to je... Pane Bože, ten klasik, já už nevím, jak se jmenoval, já moc klasici neznám, ten klasik měl pravdu. On řekl, abys mohl vést manželi s manželkou dialog. Musíš si nejdřív uspořádat myšlenky v hlavě, pak si chvilku pohovořit a pak si den dát hlavu do pořádku zase. Jenže já bych potřeboval osvobozenou domácnost po takovýmhle dialogu. Já tyhle tvý ducha plnosti přímo nesnáším. Mohla jsi říct někoho hloupějšího? To jsem měla. No. Jenomže já jsem někoho hloupějšího už nenašla. Božka! To jsi celý ty. Ty mě urážíš. Ty mě vyloženě nutíš, abych říkala takovýhle nesmysl. No, že to uznáš. Pane Borte, podívej se, co pak my bychom nemohli strávit takový příjemný dnešní večer. Já nevím, který myslíš. No, dnešní večer. No, co myslíš, že je dneska za den? Ty jsi zapomněl? No? No, proč bych zapomněl, je Silvestra, no, je to den jako no, každý jiný. No, to jo. A no. Taky konec mezi? Konec mezi náma. To je jediný, na co ty myslíš. Konec mezinárodního roku ženy. Tak. Na to si úplně zapomněl. Ty jsi si ani nevzpomněl, že tvoje Boženka má svátek uznávaný na celém světě. A tady si se mnou jenom hádáš. Je. Ty jsi pozvala maminku? Robert, jestli ty jsi si pozval zase toho Maříka a budete šoupat ty šachy, tak já opravdu odejdu palici. Já jsem si nikoho, že bych měla... Já chci strávit klidnej. Dobrý den. Ale ano, Osahlova. Ne... Ale já jsem si žádnou kytici neobjednala. Ano, no tak adresa je správná. Mám tak děkuji. No dobře. No podívej. Co to je? No co to je, kytka? No jak chci říct, od koho to je? No to přinesla nějaká slečna z květinářství, ale já určitě vím, že to bude asi nějaký... Co se tak na mě díváš? Co pak má někdo důvod mi poslat takovouhle kytici? Na co ta kytka? No důvod by tady jistě byl, sama si říkala, v podniku se všichni natřásají. Ale to ne, ředitel, to... Co? Já si dělala, ale kde si tu nás podniku, je samý páprda. Jo. A co ten tvůj Šíma, jak má ty větry ve vlasech? Šímu, já jsem si taky vymyslela, víš? Takže všechny jsi vymyslela, co ta kytice teda, Boženko, no? No to bude určitě nějaká anonymní kytka. Proč anonymní? Já to cítím. A ten Karel, jak jsi mi řekla, ti to nemohl poslat? Nevyloučený. Já tu kytku zahodím. Ne, to nezahazuj, tak už bývají někdo, no, co, když tam je nějaká obálka, tak si ji přečti, od koho to asi je, no. No tak si ji přečti, no. Já ho vůbec neznám a on mi ještě píše. Ale prosím tě, přeč, duka, žádno. Určitě to... bych chci zkazit naše manželství, ale já to zahodím. Ne, Božka, ne, Božka, to jsi neměla, i tam byly peníze. Jaký peníze? No prémie, moje prémie. Takže ta kytka? Nás stále 2000 korun. Žádnou kytičku, já na to nejsem zvětla, bo to jsou takový, že jsi to má tisíce, to je trojí. Nepláš, tam byly jen 200. No to jsou taky peníze.
to jsou taky peníze. Cítíš, jak kdyby se nějak oteplilo, viď? No. Ne, no, no. Tak už nepláč, Boženko, no a jdi do koupelny. Zatrestuji. Ale ne. Tam máš pod vanou schovaný takový balíček, dáreček ode mě, no to oželíme. No, Robertku, pusinku. No, vidíš to, najednou, pusinku, pusinku. Bozence, no. Já se tu podívám. Co pak nám to asi nás Lobeltek vypisne? No, no, pak nám to asi hlavička. Najednou Lobeltek. A to chlastí, to bude asi chlastíka, víte? No. Víte, ty jsi teda tak hodnej lapesek. No, protože jsem já jsem... Bozenčinej. No, jaký jsem? Ty si se mě chceš střílet. Proč střílet? Tak proč mi dáváš patrony? Ješkovi oči. My jsme si s naším náměstkem vyměnili balíčky. Co pak? Ty přes ty svátky s vlasama vydržíš, ale on na tom honu může akorát fénovat koroptve. Vážení a milí televizní diváci, dovolte, abych vám dnes představil na křesle pro hosta našeho národního umělce Vladimíra Menšíka. Děkuji. Já bych se zeptal první otázku, prosím. Velmi často slyšíme při nejrůznějších příležitostech ve vašich projevech jméno Ivančice. Rádi bychom věděli, jaké jsou vztahy vaše k Ivančicím, jestli jste se tam narodil, nebo co jste tam prožil. Všechny by nás to velmi zajímalo. Já teď nebudu předstírat divákům, že jsem netušil, že si sem sednu, jenomže mě doktor Zelenka podfouk. Já myslel, že se sejdeme všichni, co jsme dělali křeslo, že nám pogratuluje do 81. roku hodí nějakou pozornost a televize z toho může... že půjdeme domů. Ale... Já už nemám žádný soukrom, já už jsem všecko na sebe řekl, i co není pravda. Já jsem se narodil v Ivančicích. Ne, mě nerodila porodní bába, my jsme s ní nevycházeli. Tak tam byly jistý obavy. A tak jsem se narodil v porodnici. A v těch Ivančicích jsem prožíval velký kus svého mládí. Já jsem taky žil v rodišti svého otce v Řícmanicích. Ale v těch Ivančicích prostě, tam jsem si toho považoval, pač to bylo královské město a pořád čekal, že to taky něco dá. Nic. Velice slavné město, protože tam vlastně byla v době vysokého učení bratří v Ivančicích nejslavnější tiskárna z českých zemí. Sice ne nejstarší, ale nejslavnější. Působil tam Jan Blahoslav. Napsal první teoretickou knížku o hudbě. Muzika. To je latinsky. A no já prostě samozřejmě, když jsem se narodil, tak ne, že bych koukal, je, já jsem v Ivančicích nebo něco takové, já měl úplně jiný starosti a s tím ne. No ale prostě v těch Ivančicích jsem si to začal považovat, až tam byli slavní rodáci, předchůdci naši, na ředitelem na škole byl ředitel Vašek, což byl rodný bratr Petra Bezruče, ten tam taky asi dvakrát zajel do Ivančic, pak mu tam někdo hvíznul sako, tak už tam... No... Prostě já jsem v těch Ivančicích prožil i lásky. Bohužel jsem se zamiloval do jedné dívky, která byla z dvojčat. Byli k nerozeznání, takže jsem skončil vlastně neslavně. To je takový známý případ, jak se ptá někde v kanceláři kolega kolegy. Poslední nováku, ty prý jsi vzal manželku s dvojčatem. Pa ano, ano. Ale prý jsou ty dvojčata tak nerozeznání. On pa ano. Ale prý ta sestra žije s váma ve společné domácnosti. On pá, ano, tak pomáhá manželce s různými věcmi. No dobře, ale jsou nerozeznání, jak poznáš, která je která. On pá, to nepoznám, to je jejich věc. Takhle prostě s tou láskou dopad, tak jsme se pak odstěhovali, no. Já v těch Řícmanicích to už řeknu jenom to, že v těch Řícmanicích tohle jsou krásný lesy, těsnohlídkový lesy, kde psal Lišku Bystroušku a tak jsme tam pytlačili. Střílet jsme neuměli, když jsme se skoro vymlátili celá rodina, tak jsme potom se věnovali písmáctví. No to je tak vše. Ahoj. No.
No tohle to zrovna jsem nemyslel. No nic mi neřekneš, když jsi na trochu pozdě, ne? A jo, prosím tebe, nezlob se, ale já jsem byla u Jiřiny. No? Představ si, že Tonda má nějakou ženskou. No to je z toho celá pryč. No, pochopitelně, že oh. Po tolika letech manželství, to je tragédie. No to je strašná tragédie. No strašná. Takže Tonda má ženskou a my kvůli tomu nebudeme večeře. Sobec, Pepo. Jaký sobec? Proč sobec? Jiný můžou být nešťastní, trápit se třeba, skákat z okna, jen když ty budeš mít ten stůl vámec na stole, že se nestydí. To jsi mi neřekla, ale že Jiřina chtěla skákat z okna, no. No, skoro. No, proto já jsem tam byla takovou dobu, že já jsem čekala okno otevřený. No, tak fajn, no. Prosím, než uděláš něco k večeři, máme aspoň pivo nebo něco. Pivo? No, máme nebo ne? Pivo? No ne, já pivo. No jak teď můžeš myslet na pivo? No jak? Super tě neštěstí druhých vůbec nedojímá. Víš, to mě dojímá, že jsem od rána nejet. Přišel jsem ze směny, tady nemám nic k večeři, piju tamhle vodu. Co mě na to má dojímat? Prosím, někde žiješ, když se kolem sebe podívej. Takových případů jsou dneska tisíce, že se někdo někomu trhne. No, tak to... To kdyby měl být dneska bez večeře, když mě to dojímá, tak to bych vůbec nejet. Ale to je zajímavý, jak ty umíš všechno zjednodušovat. Já to zjednodušu, zatímco ty to komplikuješ, že já jsem hladový. No to bych ani neřekla. Ne, to, jako tak podle tebe by manželství mohlo vypadat klidně jako holubník, jo? Tonda je rybný mužský, no tak jo. Buď to se k mu vrátí, nebo nevrátí, že na se s tím smíří, nebo nesmíří, případně si někoho najde, nebo nenajde. No to je krásný pohled na manželství. Jaký pohled na manželství? No. Žijeme v poslední fázi 20. století. Století techniky, pokroku, no tak co? No co mám, manželství je podle tebe nějaká otrokárna? No, když se jeden chce trhnout, tak ten druhý nemá právo, taky by to bylo pro něj potupný, mu v tom bránit. No to je všecko. Ale já mám hrát. Tak se klidně trhni, když máš pocit, že... No tohle, to je ohromný, nadačno, tahle ta logika. Co pak, já si řekl, že já si chci trhnout? No, my se mluvíme o Tondovi a o Jiřině, že on se trhnul, tak prostě nebuď osobní. Ale jak se Tondy moc zastáváš, víš? No podej mě. Ono ti to asi nebude tak moc cizí, co on udělal Jiřině. No ne, to mě asi nebude moc cizí. No vůbec ne. Ale přece mužský, když se ožení, tak na sebe bere spoustu povinností, starostí, ale neznamená to, že už by se nemohl nikdy otočit po pěkný mladý holce, ne? Tak Pepo, pokud jde o to otáčení, tak bej tebou bych mlčela. Proč? A není to dlouho, co jsi se málem přerazil o kandeláře bez palí. A už jsme doma, ježišmana, to je výborný. Už jsme doma, Tonda se trhnul, ta tam pláče, skáče z okna, ale mluvit se bude o mně. No to je logika, to je ohromný. Ovšem takhle to vždycky začíná, víš? Co začíná? Tomu já nepotřebuju logiku. Logika je u mě blbost. No prosím, postav na polívku nebo mi dej něco k jídlu a v logice nemusím mluvit. Když je u tebe logika blbost, tak nevím, proč to děláš takovou vědu. Jakou vědu, prosím tebe? No to s tím Tondou. No Tonda se trhnul, je to mužský, to je logický. Ale podle tebe je logika blbost. Tudíž je to celý blbost, tak jsi to měla říct. Jiřině nemusela skákat z tohohle. Moment. Tohle to mi vysvětlíš, ano? Tak podle tebe, když mužský zahne, tak je to logický. To jsi řekl. No to jsem řekl. No prosím, tak jsem to řekl. No. No, já jsem to teda neřekl, ale je to logičtější, než kdyby to udělala od sebe ženská. To je zajímavý, a proč? Co je na tom zajímavýho? No prosím tě, proč? No. To je přece jasný, no ne. No co, tobě snad je to jasný, ale mně ne. Tak proč? Proč? No to se na mě podívej, no. Za prvé, mužský je pán tvorstva. A pak mužský, když zahne, nebo když se trhne, jak ty říkáš, tak to nemusí mít citově podložený. Takže se nic nestalo. On se vrátí domů, všecko dál klape, funguje, pokud je už jen večeře, tak se taky večeří. A nic se nestalo, no. No jo, a to zřejmě zdobí. Ale to já jsem neřekl, že ho to zdobí, prosím, já jsem nic takového neřekl. No ale je to přirozený. Když si to vezmi v tomhle přírodě, takový příklad. Vem si třeba Brémův, ten ze života zvěře. Ale proč jsi brala Brémův na ven? Tam třeba taková veverka, aby to bylo v tuzemsku. Veverka není ten správný příklad.
Vem si kohouta. Tudyhle kohout. Dneska má tuhle slepici. Vidíte tamhle tu slepičku, že ano. No a co? Odsuzuje ho za to někdo? Přestanou slepice snášet vajíčka nebo zrušej drůbežár? No vůbec ne. Nic se nestalo, no. No tak pokračuj, no. No co bych pokračoval? No. Ta ženská si tohle dovolit nemůže. Aha. Protože... Si představ, jaký by byly řeči mezi lidma, znáš náš barák. No a potom, ženská rodí děti, takže to vlastně vůbec nejde. Proč tohle to je něco jiného? No ty mě snad nechceš chápat, já tomu nerozumím. Podívej se, jaký je v tom rozdíl. No. Když ženská se chce trhnout, ano, když ženská chce odejít, nebo si začít nějaký techtle mechtle, jo, tak musí, co? Co? Musí být zamilovaná. No, to... A jak je ženská zamilovaná, co dělá? Má kulisy. Když to muž? Muž, ten když zahne, tak je nad tím povýšený. Je nad tím, zkrátka, je foš. Je foš. No jistě, že ano. No prosím. Ženská, když se zamiluje, co dělá? Balí kufry, pálí za sebou mosty, vřava, rozvod, tahání od dětičky. No to je podle tebe pěkná morálka, že ano? Podívej se. Nesahej na mě. Ty logiku, jo? Tak podle tebe, když já si najdu mužskýho a zamiluju se do něj, tak jsem vlastně vysoce nemorální, protože už s tebou nechci bejt. Ale šíleně. Zatímco ty si odskočíš k nějaký slečně, vůbec nic k ní necítíš a klidně se vrátíš ke mně domů, jo? Což je ovšem vysoce morální. To je podle tebe morálka, tak si to řekne. Za prvé já nemluvím o sobě, mluvíme o Tondovi a o Jiřině. Za druhý, nevím, proč tady řeš o morálce. Já se vrátím domů a ty vůbec nemusíš nic vědět. Inteligence, no. Manželství jsem ohrozil, neohrozil. Všecko je v pořádku, milující. Manželka, pusinku, večeřinku. Ježiš, já bych jel. Já nebo se o tom sebe bavíme, když mám hlad. To je ovšem konec. No konec, zaplať pambu takovýmhle diskuzím. No to je konec. Jaký konec? Víš ty, co vůbec si na sebe všechno řekl? Jak to na sebe, já mluvím po všechny. Tak s takovýmhle člověkem já tady. Dál žít nemůžu. Co to prosím tě, milé, s takým člověkem dál žít nemůžeš? Já nemůžu! Ty si klidně jdi za svýma slečnama, klidně se přetvařuj, ale já si balím svý kufry a jdu. No, ty člověk, já jsem jediný, kdo řekl, že já mám nějakou slečnu, prosím tě. Co to děláš? Nechaj na mě, nebo... Nikam nechoď, pojď sem. Kam by si, prosím tě, šla teď? No počkej. To tě nemusí zajímat. Moment. Ty chceš někam jít? Takže ty asi víš, kam by si teď po půlnoci skoro šla, víš? Si vemu i brambory. Pojď se nikam nechat, posaď. Teď já mě posaď. No to je ohromný. Ty víš, ke komu by si šla. To znamená logicky. Pojď se mě pomáš. Já? No dobrá. Co? Tak když to chceš vědět, nakonec teď, když znám už tvoje názory s těma slepicema, ti vůbec nemusí záležet na tom, jestli já mám taky nějaký... Jo, kohouta. Je, no to je ohromný, tohle si teda potěšila. No to je výborný, hovorím, jestli já mám nějaký kohouta. Kdo to je? Povídám, kdo to je? Já mám Tonda. To jsem... No, Tonda! Je! Je všemu Tonda. No to je neuvěřitelné. Takže tohle to celý divadýlko, ta skákající Jiřina z tohohle, z okna, a to všecko bylo jen proto, abys mě připravila na to, že ty se vlastně někde taháš Tondou, víc? Nebylo by tady nějaký pivo? Ty cíny, to ty nesituáci, když mě mají takhle tohle to tak, ty bys jsi dala pivo, víc? Pepo, nedělej z toho kovbojku. Jakou kovbojku, tak hudek vyrazí vůbec nebo? Jsou přece tisíce, tak jsi si našla Tondu, bože, no. Jiřina se s tím nějak smíří a ty si přece nějakou klidně najdeš, ne? Co, podle tebe je manželství, holubní! No, Pepo, uklidni se, Pepo, podívej se. Sedni si. Nemluv si sám, nemám chvíli. Podívej se, manželství především není otrokárna. A jak jsi správně tvrdil, když se chce jeden trhnout, jo? Tak ten druhý mu nemá právo v tom bránit. Co mi to povídáš? To jsem neříkal o nás, to jsem říkal o Jiřině a o Tondovi. Já nevím, jaký je rozdíl mezi manželstvím naším a Jiřiným. Pokud ti jde o tu logiku. No, o logiku, já na logiku každou, víš co já udělám? Já se poblíknu a jdu a rozbiju Tondovi hubu. To já udělám. To už je nevím proč. A za co? Ty jsi říkal, že když mužský zahne, tak je to naprosto logický, tak pro. No dobře, ale ne s mou vlastní ženou. No, takže v
tomto případě Tonda jednal nelogicky, protože šlo o mě. Jo? Jo? Co? Já ti něco povím. Tohle to je jako... Je. Víš co? Co? To je pro mě potupný. Víš, takovýhle debaty. Ty se oblíkni, nebo vlastně splnou, to je jedno, a vypadni. Jdi, jdi si za svým Tondou. Jdi. Víš, už nemusím ty lidi něco poslouchat. Ale to ti povím. To je teda kahup, ten tvůj Tonda. Ten, Cibule, to je ohromný, to se mi líbí, to straně se pouběla. Před chvíli jsi tvrdil, že je Tonda docela bytný mužský. Pešák, pidlovokej, no, potěj se mu ruce, no jo. Já se nestydím. Že se ty nestydíš, ty doma neumí ani zatlouct žebíček, tisí, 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 tisí. Kolika doma zatlouct. No, zkus to kloukou, to pane Luty. Jen si dík. Už jsi skončil? No. Tak to je konec. Mezi náma definitivní. Nebo to myslíš vážně? Já ti něco povím, víš? Já jsem s Tondou nikdy nic neměla, mít nebudu a nic nemám. Eličko, co tak pošláčeš? To je v pořádku. Protože k té večeři tak nic nemám. No tak, co budeme dělat? Pojď si ještě chvíli popovídat o logice, jo? Panové, nešlo by to tišeji. No, aspoň na chvílku, než se to naučí, byte ve vašem zájmu. Co? To by vám měl takovou potíž pro Krista Pána. Jak se můžeš tomhle randálu učit, že tady nemáš klid? A vůbec tady nemám klid, jsem jim to řekl, co pak s ním je řeč. Hele, já byl minulý týden v Budapešti. Co, kde? V Budapešti. Co jsem dělal? To je vedlejší. Víš, co jsem si tam koupil? Ne. Za pár babek. Co? Ete šete pite hör. Co to je? Ete šete pite hör. Já nevím, co to je. Já tomu říkám uši, podívej se. Ale co to je? No, fantastická věc. To si dáš takhle do uši. Jo, a dávej pozor. A teďkon může hrát sto klarinetu, ty je neslyšíš. Co? Tisíc fagotů může řvát, ječet, ty vůbec ani půl to neslyšíš. Eh? Večer seš doma, žena žvatlá, tlachá, rozumíš? Ty seš úplně kryťastý, nevnímáš. Eh? To dělají japonský licenci, rozumíš? Na co ty lidi dneska nepřijdou, to je fantastický. Kdyby zvalo milion Japonců, ty je neslyšíš. Ha? Povídám, že je neslyšíš. Já tě neslyším. Japonce neslyšíš. Ani. Co, jaký Japonce, proč by poslouchal Japonce? No, protože to je jejich patent, rozumíš? To je to? A na co to je? To si dáš takhle do uší. Jo. No, a teď, kdyby zvalo 50 pavijánů, ty je neslyšíš. Ha? Z děla můžou vystřelit, je neslyšíš. Kdybych ti řval do ksichtu, tak to neslyšíš, chápeš? Já tě neslyším. Když ti to dám do uši, tak můžu taky cokoliv říkat, ty neslyšíš, rozumíš? Uh-huh. No kdybych tady pupnoval, já nevím na co, ať byla dělostřelba, ty to neslyšíš. Uh-huh. No slyšíš něco? Uh-huh. Kdyby tvoje manželka, tvoje tchyně, celý barák se spojili a řvali na tebe, tak to snad neslyšíš, že jo? Co? Že to neslyšíš, no to je ohromná věc, no to je bezvadný, to je nádherný ticho. Prodej mi to. Máš to mít. Dej mi 300, je to tvoje. Ty jsi se zvláznil, to má cenu 20 korun. Já ti dám 25. To jsi blázen, to ročí za hodin, člověče. No, prosím, ale bylo to nádherný. Ty, Láďo, nemohl by si mě ty 300 aspoň půjčit? A? Půjčit 300. A? Půjčit 300, já jsem v tísni. Ty Japonci jsou ohromní. Já jsem to jenom chvilku a už vůbec nic neslyším. To ticho. No to je nádher. A, ben, sen, nejde. Co? A, už to mabíš? No tak ono zas tak dokonalý to taky není. To víš, Japonci. Prosím, posaďte se. Děkuju, pane referente. Já vás nerad ruším, ale mám takovou malou prosbičku. Příteli, mohu vám tak říkat? Prosím. Příteli. Mohu-li vám tak říkat? Samozřejmě, samozřejmě. Já jsem vám chtěl jenom říct, že u mě nemusíte prosit. Na úřadech už se neprosí. Klidně, jasně řekněte, žádám to a to. A my co? No já to nevím. My vyhovíme, zařídíme, vyřídíme. Ne! Ano, ano. No to by bylo překrásné. Pane, to je krásné. Ne, že by bylo. Protože já jsem tu kvůli vám, ne vy kvůli mě. No tak, abychom si rozuměli, já tady nejsem kvůli vám, já jsem tady kvůli záchodu, protože... No!
Vy se nám přišel spravit záchod, prosím, pojďte. Ne, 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 pane, já chci postavit záchod. Mám-li tomu tak rozumět, vám spadl? Nebylo co, aby spadlo, víte, protože tam žádný záchod není. A to je ten můj problém, pane. Nepovídejte. Ano. Představte si, já bydlím v takovým starým baráku, prastarým baráku, s takovýma těma pavlačema. Znám, ano? Znám, pane, ano. Musíte mít trpělivost. Jednoho dne to zbouráme všechno. Vážený pane, to není zapotřebí, protože než se k tomu dostanete, víte, ono to spadne samo. Ale pane, k čemu ten pesimismus? K čemu ten pesimismus? Vždyť my přece, rozumíte, kde jsme to přestali? Takhle jste mával rukama a říkal jste, že něco ví. Jo, u toho starého baráku. U toho starého baráku, podívejte se. No tak prosím. V tom baráku, kde nás bydlí 5 partají, nepřipadá na ně žádný záchod. V prvním poschodí, na balkoně, zase 5 partají, jeden záchodek. Čili na jeden záchodek 10 partají, pane, to je hrůza, ne? Poslyšte, ale to je proti normě. Na to jsou nějaký normy? No samozřejmě, na to jsou normy. Vidíte, to já jsem ani nevěděl, ale hlavně je to proti přírodě a jak se tam ráno vždycky u toho hádáme. Podívejte se, pane, to se musí totiž přesně naplánovat. Partaj číslo 1, tehdy a tehdy. Partaj číslo 2, rozumíte? Ono totiž přesné plánování, pane, dělá divy. Vážený pane, ale příroda dělá divy v tomhletom větší, víte? To jsou těžké chvilky, které na vás přijdou. No, já vám řeknu takový případ ze života. Prosím. Já se vždycky tak rozčíš, my se tohleto vyprávím, víte? Uklidněte se. Já jsem klidnej. Uklidněte se, příteli. Tam nahoře ten pavlačí právě vede tý místnůcky, bydlí takovej bývalý zápasník z Hájkovy arény. Aha. Hulvát jeden, povídám. Nepovídejte. Ano. Já vám to řeknu, jak to bylo. Já už takhle s odpuštěním seděl tý místnůstce a on má najednou, on vyrval dveře i s futrama a vynes mě ven. To jste si měl, pane, stěžovat na domovní správě. Jak bych se tam dostal, když mám kalhoty spuštěný, prosím vás. To je pravda. No vidíte to. A v tom momentě mě šlo k úplně jiný věcí. Já jsem si dodatečně stěžoval, pane. To ano. Víte, co jsem zjistil? Co pak? Že z něj mají hrůzu i na úřadech. Povídám hulvát. Nepovídejte. A to jsem si dal, pane. On se mi od té doby mstí. On mě vůbec za tu místutku nepustí. Víte, co na mě onejdá hulákal? Prej jsem přeslech, jaký už tady leta razíme heslo. Každý mu prej podle jeho potřeba, on má potřebu furt! Poslyšte, ale to je pustá demagogie. To je demagogie. To je naprostá demagogie. To bych si vyprosil. Proto jsem si řekl, co se budeš takhle konvalinko zlobit, ty si postavíš svůj vlastní. Proto jsem přišel, víte. Tam na té druhé straně pavlače je takový, řekl bych, nevyužitý místo. Tak jsem si řekl, seženeš si pár cihel, že ano, nějakou tu troubu, rouru, s tou pačkou. Počkejte. Mám tomu rozumět tak, že si jako chcete postavit sociální zařízení? Já ještě pořád mluvím o toho záchůdku. Takový spíš, jako bych řekl, praktický zařízení, víte? Totiž tak to jmenujeme, víte? Přeci nemůžete přijít na úřad a říct, chci si postavit záchod, nebo s opuštěným hajzlík. Jak byste vypadal, pane, to by na vás nevrhalo dobré světlo, proto říkáme sociální zařízení, víte? Jo, tak, no vidíte. Já do dneška žiju v takový nevědomosti, já myslím, že sociální zařízení to je jako něco pro důchodce, víte? No jo, tak. Jo. Ne. Ne. Jo. Vidíte? A takovej fofr tu mám pořád. Koukám, taky to nemáte lehký. No ale abychom se vrátili k tomu tématu. Poslyšte. Prosím. Pustíme se do toho. Vy mě skutečně, pane referente, chcete pomoct. Samozřejmě. Tak podívejte se. Za prvé potřebujeme výkres přestavby. No tak to já bych vám to mohl načetnout, já bych si představil takhle prtínko, víte, a nad tím nějakou střížku. No poslíšte, to ne. Nebyl závislý na počasí, myslím. To ne, podívejte se, příteli. To musí načetnout architekt, nebo aspoň inženýr. A nebo nejlépe by bylo, kdyby to byl inženýr-architekt, víte. A kdyby to bylo provedeno tiskem ve 12 kopiích. Já vám rozumím, ale kde já to natisknu? To oni vám řeknou. Potom byste potřeboval vyjádření požárníků. No na záchodě nemá co zhořet, pane. Pane, to byste se velice divil, co všechno může hořet. Jo. No jo, jistě. Jo. Ano. A to je starší dům, víte? No to se dá říct starší, to je z dob Žižky někdy. Žižky? Tak to potřebujete potvrzení od památkářů, potvrzené samozřejmě hlavním architektem. A proč? No proč? Aby se tou přestavbou nezničil vzhled celé té pavlače. To byste musel tu pavlač vidět, pane! Vzhled té pavlače nemůže změnit ani atomová bomba! Poslyšte, pane, to jste na velikém omilu. Jak to? Oni totiž odborníci velice přesně vědí, co se může zkazit. Mají v tom velmi bohaté zkušenosti. Ano. Ano. A kdo vám to postaví? No tak tohle to už mám dohodnutý. Ano. Tam u nás v ulici bydlí děda Mráčku, tak po večerech on by mě cihlu k cihle. No počkejte, to musí být firma.
No tak co pak o to? To je firma u nás, víte, v celé ulici, ve všech hospodách. Známá firma. No jo. Má razítko? Spíš pan Lucnici. No vidíte, nemá. No a co, kanalizace? Kanalizace, tak to už mám taky promyšlený. No. Podívejte se. V první poschodí je záchod, od něho je stupačka. Na tu já bych to napojil. No, to je vyloučená věc. To je vyloučená věc, pane. Potřebujete vyjádření odborníku, to za prvé, a za druhý firmu, která vám to postaví. No ale to už by snad mohla udělat ta první firma při jednom, ne? Ale prosím vás pěkně, nedělejte mě v tom holubník. Ale holubník tak vysoká vůbec nemyslím, já chci záchod. No. No. Dobře, chcete stavět. A jak to máte s materiálem stavebním? No tak to už by snad si sehnala ta firma, která bych to stavěla. Ale prosím vás pěkně, tam musí stavět a ne zhánět cihly. No kdo to má teda jiný zhánět? Jiná firma, jiní lidé. No tomu tady nerozumím. Jak to máte s proudem? No tak s proudem, no tak... Kromě soboty vydatný proud a v sobotu jen tak čůrkem. To víte, každý se koupe. Prosím vás pěkně, mě nezajímá čůrek, mě zajímá proud elektrický. Jo, elektrický, ale to já to nechci v obyčejný. Žádnou elektriku, jen tak na řetízek, no. Rozumíte? Podívejte se. Něčím tam přece musíte svítit. No to ano. No jaké je tam napětí, to mě zajímá. U nás do mě? Ano. No teď kvůli tomu záchodku strašný napětí. Já myslím jako napětí proudu. No tak, jako všude v Praze 120. A tak to je konec, pane. To je naprostej konec. Proč? No protože u nových přestaveb zásadně nepovolujeme 120. Musíte to předělat na 220 V. Prosím vás, jak bych to předělával na 220 V? No docela dobře, pane. No proč? No proč? No protože, představte si, v celém městě má být v 80. letech už jenom 220. A vám potom zůstane místnostka na 120. Co my potom s tím, rozumíte? No to je pravda. My myslíme dopředu. No to je pravda, ale jak já to můžu přijat na 220, když v celé ulici a v celém čtvrtí je 120? No jo, no, podívejte se, to je samozřejmě otázka. Ale víte, co bych mohl udělat? Já tam použiju trandák. No to je vyloučená věc. Co, proč? No to by vám nikdo nepovolil. Ne, no samozřejmě. Tak nakonec bych tam mohl svítit svíčkou, no. No to je úplně vyloučená věc, velmi nebezpečné. A tak co mám vy dělat? Vy si totiž musíte postavit trafostanici. Co? Trafostanici. Ježišmarja, co to povídáte, trafostanici? Samozřejmě. Trafostanici, a kde bych ji postavil? Vedle. No ale vedle, já v takovým kabrlíku bejvám. Výborně, pane. Aspoň se nebudete hádat se sousedy? Uvolníte vlastní prostory. Pane, nechtěl byste mě říct, kde budu spát? To je trafostanici. Ježišmarja, to je trafostanici. A kdo mě tu trafostanici postaví? Nějaká firma odborná. Já vám něco povím. Prosím. Jak to tady skluju a počítám při vší skromnosti, to už je asi 7 firm, které mě navrhujete. Vážený pane, vy jste se asi přeslech. Já chci stavět záchod, ne hutě. Víte? A než bych tohle všechno zmontoval, co mi tady říkáte dohromady, pane, tak už vůbec nebudu počítat stolici. Jo, už budu stát dávno před soudnou stolici. Jen se uklidněte. Totiž je to tak, rozumíte, že lidský život se prodlužuje. Nestrašte, prosím vás. Ano, ano. Dnes už století starci nejsou žádnými bílými vránami. No, to je pěkný. Ježíš, podívejte se. Pane Defender, mohu vás poprosit o sklenku vody? Ale ne, přítel, já jsem vám říkal, neproste. Tady se zásadně neprosí. Jen si klidně poručte. Můžu? Samozřejmě. Skutečně? Samozřejmě. V tom případě bych vás prosil, pane referente, abyste šel do pramene, tady naproti do pramene a přines mi flašku koňaku. Byl nápadně, ale skutečně nápadně krásný dítě. Taky nikdo mě neřekl z dětí menšíku všichni negr. Já jsem přišel do první tří obecní školy a hned nejen mě, ale všem nám bylo jasný, o co tam půjde. Tam stála paní učitelka jako hrom do police. Ruce ukazovátko, to celých 5 let nedala z ruky. Nevím, proč tomu říkala ukazovátko, až to používala úplně jinak. A ta nám řekla, milé děti, já vás vítám do první třídy obecné školy. Jmenuji se Marie Vranová, budu vaši třídní od 1. do 5. třídy. My jsme ji přezdívali Upír, paž nám pila krev. Povídá, rodičové vám jistě řekli, že pádem Rakouska-Uherska byly zrušené fyzické tresty na školách, s čímž já naprosto nesouhlasím. Povídá, léta praxe mě dokázala nebo naučila, že správná rána ve správný okamžik je daleko účinnější, jak za 14 dní o tom planě kecat na rodičovským združení. Ona to myslela opravdově a že to myslí vážně, tak to se mi dal možnost, tak za krátkou dobu to demonstrovala. My byli na prvním školním výletu, na Rejně jsme byli a teď paní šelka tam vyprávila o jihličnanech a o prospěšnosti šišek na rozmnožování stromů. A já jsem
prostě tomu nevěnoval pozornost, až tam byly děvčata a já jsem... Dodnes mám takovou vlastnost, já cítím potřebu, kde jsou ženy nebo dívky, je nějak bavit, zaujmout, jako povinnost to cítím. A já jsem tenkrát neměl moc prostředku, jak se, jako prosím, tak jsem... Dělal ksichty. A jsem uměl za minutu takových ksichtů, že ještě dneska by Janžurová zbledla závist. Takže... Paní učitelka si mě všimla a podívala menší koštěn se mluvila. A tam dělala... Kretena jsem tam dělal. Aha, neslyšel jsem ani tohleto a ona ještě jednou menší kujala zase tam blbcem. Tak se ke mně rozběhla, že mě dá výchovný pohlavek a uklouzla na jehliči a kopla mě tak špičatou botou, že jsem měl týden stolici jak dospělý. My jsme, a teď k tomu talentu teda se dostanou, my jsme z ní měli strach a proto jsme vítali, že máme ještě jednu paní učitelku, která tohleto vlastně napravovala. Ona byla velice benevolentní, byla jemná, muzicky založená, taky nás měla ze zpěvu a z tělocvíku, to nejsou problematické předměty. No, byla nadváhu nad paní učitelku Vránovou, tam měla 135, jejich maminka měla 214 kilo, paní Sedláčková stará. Starý Sedláček měl o něco méně, pak přišel o rukově o válce. Tadyhle mohutná paní učitelka Sedláčková, dobračísko, s houslíčkama přišla a povídá, děti, já přece vás, který znáte tolik písniček a řvete celý dny jako pavijáni, nebudu to tež učit ve zpěvu. A který porádníkám špláte, padáte a kotoulíte se, to nebudu učit v tělocvíku. Já jsem udělal takovou dobrou zkušenost. Napsala jsem pásma pro každou třídu jedno, povídá. To znamená, napsala jsem jednoduché texty, které jsem zhudebnila i melodie jsou jednoduché a snadno naučitelné. To budeme dělat ve zpěvu a k tomu jsem vymyslela jednoduchá taková, my bychom dneska řekli, psychofyzická jednání. A to budeme dělat v tělocvíku. A tak budeme skládat kamínek ke kamínku, až nám vznikne celá mozaika, budeme pilovat, cizelovat, až budeme se svojí prací spokojení, tak pozvete svoje sourozence, přátele, rodiče, starý rodiče, známí a pochlubíme se. Bude-li čím se tedy pochlubit? No a teď povídá ze zvířat, ona měla ty pásma výborně, ale spíš pro městský děti. Až my jsme celý první rok dělali domácí zvířátka, mezi tou hlavětí jsme byli furt. Moje základní postavení, ať jsem vykročil kamkoliv, jsem první úkolu z poslepičinci. Teď v druhé třídě, děti, jeste zeleninu, je zdravá, na Znojemsku, my jsme dali hlavně zeleninu. I když kradenou částečně zeleninu. Paní učitelka povídá, z domácích zvířátek se naučíme prvně slepičku. Vyndala housle a zahrala. Já jsem slepička, kokodá, kokodá, snáším vajíčka, podívej jak, my koukali jak blbci. Kvůli tomu jsme chodili do školy, my jsme se učili slepice. Museli jsme, pač to byl, že její záměr, tak jsme se naučili. Ona byla spokojená, pak teď kravičku. Tady bych vám položila děti otázku, jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi kravičkou a slepičkou. A děvčata se nedlásily, pač oni mají dřív pubertu, jsou vyspělejší a jedna přes druhou tam volali. Rozdíl mezi kravičkou a slepičkou, že kráva je daleko větší. Ona pak, to je hezký postřeh na první tři. Hlavní rozdíl je v tom, že slepička snáší vajíčka spontánně, sama od sebe, bez cizí pomoci, zatímco kráva se nám sama nepodojí. A to říkám taky z organizačních důvodů, že se potom v tělocíku rozpočítáme na první, druhý. První budou krávy, druzí budou dojíči. Povídá, ale nebojte se děti, aby to bylo spravedlivý, pak se prohodíme, takže se vem navzájem dojít celou hodinu. Pro pořádek ještě tu kravičku zpívala. Já jsem kravička, na doj, simlíčka, Janku doj, doj. Já do dneska nevím, jestli to zpívá kráva, nebo ten doj. Spoustu zvířátek a teď byl tělocvik. Paní učitelka tam už stála, měla cvičky, ona byla obdivuhodná v tom, že při té hmotnosti ona nejen přecvičovala, ale i zúčastňovala se toho cvičení. My jsme byli furt ve cvičebním, až my jsme byli trenérka jenom. Celý mládí vlastně. Přišli jsme, ona pásme, všichni jsme řekli ano, pak přišlo ještě pět dětí. Pozor, za mnou v zástup nastoupit. Nastoupili jsme, ona se obrátila a slavnosti pá, děti jsme slepice. Ale hlavu vzhůru, my jsme důležitý slepice, my dnes hodláme oblažit svět.
sneseme svoje první vajíčko, nasaďte křídelka, tím budeme mávat v rytmu chůze, kolínka hezky až hrudnímu koši, jednak sebičky to tak dělají a je to zdravé kudýchání. A už jsme jeli polem, ona jako hlavní slepice, Skalitková vzadu hrála křídlo, malinka. A já jsem slepička, jak stádo idiotu jsme kroužili, to snáším vajíčka. Jenže jak jsme zpívali, podívej jak, paní už jsme naprosto nečekaně trochu záludně zveřvala a dřepa tlačíme vejce. Teď nás obídla a pak, jak říkám, jsem byl nápadně hezký, tak jsem jim padl oka zařvá. Nejčík usilovnějc! Já jsem přidal a mně se to povedlo. Teda povedlo, abych se nevytahoval, Bílek mě ještě nešel, zlouka. No na poprvé to bylo dobrý. Teď ty děti se seběhly, ty slepice, aby viděli, jak to má vlastně vypadat. Tam stála bílá jako křída, až poprvé padla na takhle talentovanou slepici. A já jsem tím trpěl až do 15 let, když jsme se odstěhovali, pač já už jsem... Líbili se mě děvčata, jistě se to nejméně hodilo, když jsem stál v zástupu dívek, tak nějaký rošťák malej tak dlouho se to tradovalo v Ivančici. Vystrčil hlavu za rohem nebo z křoví a menšíku. Koko, ne! To je všechno. Byl nápadně, ale skutečně nápadně krásný dítě. Taky nikdo mě neřekl z dětí menšíku všichni negr. Já jsem přišel do první třídy obecní školy a hned nejen mě, ale všem nám bylo jasný, o co tam půjde. Tam stála paní učitelka jako hrom do police, ruce ukazovátko, to celých 5 let nedala z ruky. Nevím, proč tomu říkala ukazovátko, až to používala úplně jinak. A ta nám řekla, milé děti, já vás vítám do první třídy obecné školy. Jmenuji se Marie Vranová, budu vaši třídní od 1. do 5. třídy. My jsme ji přezdívali Upír, paž nám pila krev. Povídá, rodičové vám jistě řekli, že pádem Rakouska-Uherska byly zrušené fyzické tresty na školách, s tím, že já naprosto nesouhlasím. Povídá, léta praxe mě dokázala nebo naučila, že správná rána ve správný okamžik je daleko účinnější, jak za 14 dní o tom planě kecat na rodičovským združení. Ona to myslela opravdově a že to myslí vážně, tak to se mi dala možnost, tak za krátkou dobu by to demonstrovala. My byli na prvním školním výletu, na Rejně jsme byli a teď paní šelka tam vyprávila o jehličnanech a o prospěšnosti šišek na rozmnožování stromů. A já jsem prostě tomu nevěnoval pozornost, až tam byly děvčata a já jsem... Dodnes mám takovou vlastnost, já cítím potřebu, kde jsou ženy nebo dívky, je nějak bavit, zaujmout, jako povinnost to cítím. A já jsem tenkrát neměl moc prostředku, jak se, jako prosím, tak jsem... Dělal ksichty. Já jsem uměl za minutu takový ksichtu, že ještě dneska by Janžurová zbledla závist. Takže... Paní učitelka si mě všimla a půjde a menší koštěn jsem mluvil a tam dělal. Kretena jsem tam dělal. Aha, neslyšel jsem ani tohleto a ona ještě jednou menšíku, já zase tam blbcem. Tak se ke mně rozběhla, že mě dá výchovný pohlavek a uklouzla na jehliči a kopla mě tak špičatou botou, že jsem měl týden stolici jak dospělý. My jsme, a teď k tomu talentu teda se dostanou, my jsme z ní měli strach a proto jsme vítali, že máme ještě jednu paní učitelku, která tohleto vlastně napravovala. Ona byla velice benevolentní, byla jemná, muzicky založená, taky nás měla ze zpěvu a z tělocíku, to nejsou problematické předměty. No, byla nadváhu nad paní učitelku Vránovou, tam měla 135, jejich maminka měla 214 kilo, paní Sedláčková stará. Starý Sedláček měl o něco méně, pak přišel o rukově o válce.
Tadle mohutná paní učitelka Sedláčková do Bratřísko s housličkama přišla a povídá: děti, já přeci vás, který znáte tolik písniček a řvete celý dny jako pavijáni, nebudu to tež učit ve zpěvu. A který porád někam špláte, padáte a kotoulíte se, to nebudu učit v tělocviku. Já jsem udělal takovou dobrou zkušenost. Napsala jsem pásma pro každou třídu jedno, povídá. To znamená, napsala jsem jednoduché texty, které jsem zhudebnila, i melodie jsou jednoduché a snadno naučitelné. To budeme dělat ve zpěvu a k tomu jsem vymyslela jednoduchá taková, my bychom dneska řekli, psychofyzická jednání. A to budeme dělat v tělocviku. A tak budeme skládat kamínek ke kamínku, až nám vznikne celá mozaika, budeme pilovat, cizelovat, až budeme se svojí prací spokojení, tak pozvete svoje sourozence, přátele, rodiče, starý rodiče, známí a pochlubíme se. Bude-li čím se tedy pochlubit? No a teď povídá ze zvířat, ona měla ty pásma výborně, ale spíš pro městské děti. Až my jsme celý první rok dělali domácí zvířátka, mezi tou hlavětí jsme byli furt. Moje základní postavení, ať jsem vykročil kamkoliv, jsem první úkolu z poslepičinci. Teď v druhý třídě, děti, jeste zeleninu, je zdravá, na Znojemsku, my jsme dali hlavně zeleninu. I když kradenou částečně zeleninu. Paní učitelka povídá, z domácích zvířátek se naučíme prvně slepičku. Vyndala housle a zahrala. Já jsem slepička, kokoda, kokoda, snáším vajíčka, podívej jak, my koukali jak blbci. Kvůli tomu jsme chodili do školy, my jsme se učili slepice. Museli jsme, pač to byl, že její záměr, tak jsme se naučili. Ona byla spokojená, pak teď kravičku. Tady bych vám položila děti otázku, jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi kravičkou a slepičkou. A děvčata se nedlásili, pač oni mají dřív pubertu, jsou vyspělejší a jedna přes druhou tam volali. Rozdíl mezi kravičkou a slepičkou, že kráva je daleko větší. Ona pak, to je hezký postřeh na první tři. Hlavní rozdíl je v tom, že slepička snáší vajíčka spontánně, sama od sebe, bez cizí pomoci, zatímco kráva se nám sama nepodojí. A to říkám taky z organizačních důvodů, že se potom v tělocíku rozpočítáme na prvý, druhý. První budou krávy, druzí budou dojíči. Povídá, ale nebojte se, děti, aby to bylo spravedlivý, pak se prohodíme, takže se vem navzájem dojít celou hodinu. Pro pořádek ještě tu kravičku zpívala. Já jsem kravička, na doj, simlíčka, Janku doj, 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 doj. Já do dneska nevím, jestli to zpívá kráva, nebo ten doj. Spoustu zvířátek a teď byl tělocvik. Paní učitelka tam už stála, měla cvičky, ona byla obdivuhodná v tom, že při těch hmotnosti ona nejen přecvičovala, ale i zúčastňovala se toho cvičení. My jsme byli furt ve cvičebním, až my jsme byli trenérka jenom. Celý mládí vlastně. Přišli jsme, ona pásme, všichni jsme řekli ano, pak přišlo ještě pět dětí. Pozor, za mnou v zástup nastoupit. Nastoupili jsme, ona se obrátila, slavnosti pár dětí, jsme slepice. Ale hlavu vzhůru, my jsme důležitý slepice, my dnes hodláme oblažit svět. Sneseme svoje první vajíčko, nasedne křidelka, tím mi budeme mávat v rytmu chůze, kolínka hezky až k hrudnímu koši, jednak slepičky to tak dělají a je to zdravé kulíchání. A už jsme jeli pólem v chodbu, jako hlavní slepice, Skalitková vzadu hrála křídlo, malinka. A já jsem slepička, jak stádo idiotu jsme kroužili. Dneska se tady sešli jaksi herci komických rolí a já bych měl takovou první otázku na všechny. Jak jste se vůbec k těm... k tomu komediálnímu herectví dostali, Vláďo? No, když já jsem začínal, tak plastická chirurgie byla ještě v plenkách. A mám-li být upřímný, tak já vůbec neusiluju o ten účin jako směšný. Já naopak vždycky se snažím vytvořit velice seriózní, vážnou roli, na kterou by se divák zamýšlel, ale vždycky dopadnu jako jedna moje sestřenice, ta ráda vaří. Já neříkám, že dobře, ale ráda. Ale neměla by zvát na konkrétní jídla. Pač my tam pak sedíme a říkáme, není to špatné, ale proč tomu říká segedinský guláš? Tak je to s tím mým komediálním verecím. Já bych ještě chtěl říct, že tak někdy je to nezaviněný, že něco prostě má ten účinek, jak ty říkáš, směšný. My jsme hráli v divadle u Boriana Půlnoční vítr a původní návrhy kostýmní byly, že všichni jsou v trikotech. A tam byl na ty generálce pan Fernand Vácha, výtvarník vynikající kostýmně, a řekl,
ten Burian má nos na samý chlapce s křivicí. Protože my měli tak křivý všichni nohy, tak pak nám dali takový pufny v tom. Ale my jsme třeba jako ochotníci hráli pohádku a nastudovali jsme ji, ani jsme tušili takovým způsobem, že byla mládež nepřístupná. Víš, takže nejde o to, o úmysl, jde o výsledek, že jo, vždycky. Hele, Vláďo, ty jsi přece tak fantasticky zahrál v Ikarově pádu toho chlapa, vážnou roli. Hraješ vedle toho fantastický komický roli. Jaký je pro tebe rozdíl mezi pojetím takzvané vážné a komické role? Já nevím, proč jsi na mě zase, Mirku, ale já nerad dopředu vůbec říkám, co hraju. Abych to, co mi z toho vyjde, pak mohl vydávat za svůj úmysl. Takže tam šlo v tom Ikarově pádu ani ne tak o stvárnění vážné roli jako uměleckého opilce. A to já jsem studoval, já jsem si sehnal knížky k tomu, jak vypadají lidi, když jsou opilí. Pak mám správný kamarády, tak já jsem dokonce na tom byl, takže já jsem měl období, já jsem přišel do Prahy a vůbec jsem nepil, pač jsem cvičil, hrál jsem házenou, taky špatně, ale životosprávu jsem měl nejlepší z těch hráčů. A tady najednou jsem zjistil, že abych pronikl do uměleckého pražského světa, tak musím něco obětovat. Tak tu abstinenci. A měl jsem těžký začátky, protože umělci v Praze už pili v té době rum. A tak jsme doma jednou řešili, mě už šlo obojí stejně. Opilství jako herectví. Jestli teda budu hercem nebo opilcem, a Olinka neměla jistotu, jestli opilci mají důchod, tak jsme se rozhodli. No, a od té doby hraju taky hlavně to, co mě někdo přidělí, protože to není na herci, aby se rozhodl. Tohle jim zahraju veselé, tohle, že jo? No, Hamleta třeba, teď to byla legrace s tou lepkou tam. Tak to není. Já prostě nastuduju tu roli a ona je vážná v podstatě a teď v mým podání to tak nevyznívá, tak mě pomalinku ustřílo křídílka a tak dál, až pak to jako vyjde jako takový kompromis. Ty říkáš, proč jsem vůbec vzal na tebe, protože jsi 2 minuty mlčel a ty, když 2 minuty mlčíš, tak začneš trpět. Ne, no, já to obrátně, já dám tu otázku tobě. Jak ty na to jdeš? Víš se, já pokud je o herecí, mám jenom 2 druhy pojetí. Buď si napudru nos, pak to opřu o líbivý zemnější. Nebo si nos nenapudruji a pak musím nasadit prožitky. Já to střídám. No a máš pravdu, to, co lidi, jestli se smějou, tak si říkám, asi je to veselá hra. Když se nesmějou, tak si říkám, dneska je divný publik. No. Já jsem, tohle, co se stalo tobě, se mě stalo, já jsem měl, v autě to nemá s divadlem nic společného, ale zůstal jsem taky konsternovan. A na Karlově náměstí jsem zůstal stát mezi technikou a refí, že tam stála paní a měla v košíku psa, povídá: Lilo, podívej, jde pan Menčík, jak na něj koukáme, já řekl nazdar tomu psovi, já jsem z toho byl. My jsme měli to štěstí, že jsme prošli všichni tou školou divadla E.F. Buriana. Jednak mě imponovalo to, že má, mě se od malička líbilo, když má někdo prostě ty 2 iniciály před jménem J.K. a T.L. Josefka, je tam A.C. Nor. Tak jsem si to chtěl zkusit taky, kdybych náhodou. Já to nemůžu použít, protože já jsem Vladimír Cyril. Rozumíš? Burian ovládal všecko. On byl vynikající hudební skladatel, výkonný muzikant, zpěvák, herec, všecko. Ty jsi ho trošku týrali jako herce. A tenhle ten umělec, dneska se tomu říká syntetický, to nezní moc to jako... No, lepidlo. To vlákno. No. Mě řekl, budeš zpívat v opeře, já pán velice rád, ale nemám hlas. On pán, to není zpívaná, ale to je kňučená. Já jsem v opeře spoutí, bohužel dneska to asi nebudu moc předvíst, a chtěl jsem vám od Zuzany Kočově přinést ten pásek. Já jsem skutečně velice úspěšně kňučel toho císaře. To on zpěl. Nemám ty hlas, protože jsem ochraptěl. Já rozumím, ale... Rozumíš? Až ty takhle zpíváš. A my jsme to nastudovali prostě, to představení šlo ohromně. Tam jsem si jako činoherec uvědomil, co to je, když hudba teče, tam žádnou pauzu, když člověku něco vypadne, nemůžeš udělat, až už je v životě nedoženeš. Víš, tam jsem teprve poprvé zjistil, co to je malý ale breve. No jistě, prima volte, sekunda volte, to nemá nic společného s napětím. No jistě, takovýhle věci, bylo to poučení, už jsem to ale nikdy nepoužil v životě. A jednou přišel do divadla naprosto nehlášený, jak on chodil, prezident Zápotocký s paní.
To bylo takový vzrušení v divadle, že soudruh Bodán, který mu chtěl říct, že vlastně nás překvapil v plný práci, takže v plný polní. To bylo první. My jsme byli s tou všichni nervózní, že on byl tak nervózní, on jindy joviální člověk, a teď přišel do šatny a zapomněl. Sice Libuše Havelková třeba, to je činoherečka, ale má operní průpravu, ona vyštudovala operní zpěv a tohle. Takže on najednou s náma s činoherečkama začal mluvit jako s muzikantama. Povídal to C-čko, hned sekunda volte a přeskočí se tamto, tam ta odrážka, jak jinak nebude. Teď mi stáli to ryby, jak tam říká něco čínsky, tak jsem tomu taky tak rozuměl asi. A nastoupili jsme. Mě to tak enervovalo, že já tam mám zpět takovou krásnou árii tomu truhláři, který mě oklamal, který místo cimrtáflu, který mě slíbil udělat, mě odloudil dceru. A ta se mě zpěla, i ty zlořečený, ty jsi mě oklamal, ty jsi mě slíboval a nesplnil takovýhle veliká árie, nemám říct na to hlas. Já jsem byl tak z toho zblblej ze všeho, že jsem zpěl nejnu. I ty zlořečený, ty to budeš platit. A už jsem byl šananinka rozdělí. A teď ti, co hráli eunuchy, tam Brabec a Haničinec a tohleto, ty už to hráli tak často, že se báli, jestli jim to nezůstane, víš? Ty utekli, já jsem akorát tam držel Aťku Janoušku, abych tam nebyl sám. A už jsem zpíval všechny možné popěvky, co mě napadly. Pinka si hrál něco úplně jiného. Já čekal, že mě vyhodějí a druhý den na Fermanu bylo napsáno, soudruh menší, soudruh veliteli, my byli taky armádní, ale umělecký divadlo. Tak jsem tam přišel, soudruh Bodán něco psal, povídal, sedni si, já dělal takovou skromnou, já postojím. On se pak obrátil a povídá, nemáš ty něco s hlavou? Super. Tak jsem skončil tu svoji pěveckou kariéru. A jestli pravdu s tou hudbou té hru, já jsem jednou zaskakoval v Námluvách Pelopových a tam jsem poznal, co to je, že dole hrajou nějaký lidi, ty do toho mluvíš a když zapomeneš větu, oni jsou dál. No. Tenkrát jsem poprvé poznal, že pozdě Fibicha honí ti. My jsme byli hráli se v nějaký hokej mistrovství světa a my jsme zrychlili vzkříšení. Už jsme byli na Sibíři a už jsme se šli dívat na televizi a já jsem šel pak hledištěm, pak jsem tam něco zapomněl a Pinka jsme měli orchestr, to bylo atypický, pod hledištěm. Ty ještě hráli, už divadle nebyla noha. No a to jsem nepatří ani. Jo, bodej. Popelník nikde. Nějaká divná porodnice. Oh. Máňo, dělej. Já už tady se s tím. Doma v sukničku máš spíchnutou na to tata, vygruntováno za půl hodiny a tady s porodem se ňáňáš půl dne. Tohle už mi vadne celý. Ty mě vzali na hůl. Tohle to je za 630 korun, to je materiál. Si uvědomím, že to mohlo být 9 plzeňských, no tak taky. Není to půl hroše. Pan Brejla, prosím. Prosím? Ano. To jste vy? Už je to. Blahopřeju. Ano. Máte holčičku? Co mám? Holčičku jako andělička. Jakýho andělička. Sestřičko, já holek už mám 6, holku já nepotřebuju. Já potřebuju kluka. No, tak tatínku, příště to určitě bude kluk. No počkejte, no chcela chyba příště, protože já nemůžu dát furt děti. Já mám 6 holek, proto potřebuju kluka a teď hned. Já to chápu, tak ale... Ne, já si to dost dobře nechápu, že si to pochopte, já jsem tam odvez Máňu. Rozumíte mě? A tak jsem si říkal, chlapče, že jo, konečně člověk by měl dědice, teda ne, že by něco měl, no ale to si tak říkal, že jo, tohleto, najednou mám mít holku, ono, jestli jste se nespletla. Na tom sále je, jo, tohleto fofra, tak dál, ono totiž mezi dětma není žádný rozdíl, já ho nedělám ani mezi dospělejma, ale přece jenom mezi holčičkou a chlapečkem, i když zpočátku zcela nepatrný, jistý rozdíl tam je, tak co? A víte, že mě nemusíte poučovat, já o tom něco vím, já už jsem tu hezkých pár let. No tak ono, tak je to na vás vidět. No ne, nic ve zlým, koukám. Nějaký ten křížek máte, že jo? Brejle nenosíte, tak přiznejte. Mohla jste se přehlídnout. A víte, že jsem se nepřehlídla? Ne. Ono nás u toho bylo víc. Chudák, Máňa, tam no, je takový. No nebylo to tak strašný. Ono se to stejně nakonec musí protokolovat, jestli je to holčička nebo chlapeček. No prostě v 17.35 se vám narodila holčička. Ano. Já prosím vás. No.
s tou holčičkou nic vezlím, ale já mám rád jak kluky, tak holky, a když už těch holek mám, já holku nechci, nedalo bys to nějak, nebyl by tam nějaký chlapeček. Ne, nebyl, chlapečkové jsou vyprodáni. No počkejte, vyprodáni, vy mě nerozumíte, sestro. Jestli by to nešlo nějak vyměnit, já to nechci zadarmo, škodná, nebudete počkejte, to, jako, jako co vyměnit? Jako co vyměnit, jako vyměnit tu moji holku za nějakýho chlapečka. No, někdo možná by přišla vzhodka, holčička zase někdo čeká, najednou, rozumíte, já syna nechci, chce holko, tohle. No, a víte, že to nejde. A proč by to nešlo? No, to ale říkám, já bych to nechtěl zadarmo. Počkejte, co byste nechtěl zadarmo? Je to velmi jednoduchý, zaplatit vám, podívejte se, jsou to nervy, to já nepodceňuju. Tam spousta lidí, jak jste řekla, protokolujou tohleto, teď tam musíte motat, něco pozvednout, něco upustit, že jo? A koukat, až nikdo nekouká, vyměnit a je to. Já zas takovej nejsem, že bych vám to neto nezacvakal, no. Co to děláte, že okamžitě to schovejte, no to jsem neviděla tohle. Co to neviděla, počkejte, vy máte za nějakou podvodníka, nebo co? Co to je? No voda. Ukažte, no, ještě nic jiné. Já mám nervy v kýblu, podívejte se. Řekněme si upřímně. Můžu mít chlapce nebo ne. Tady se děl nějaký mužský. Podívejte se, máte syna, druhej, máte syna. Vedli tam tři rodičky, z nich nejmín dvě už porodili. Aspoň jedna syna, vyměňte mi to. Podívejte se, to nejde. A nebuďte jako malé dítě, v tom to přece není. To přece není vaše vina nebo zásluhy, jestli máte syna nebo dceru. Nebuďte jako malé dítě. Ale já nejsem jako malé dítě, prosím vás, mě nechlácholtele. Pochopte jednu věc, u nás v ulici bývá nějaký vávra. Tindítko, normální, chlap, ta semnice. Na to, když skočí blecha, tak mu zlomí tři žebra. On má tři syny, no. A já mám šest dcer a teď tady mám mít sedmou. Já vím, že to, já to nemyslím na vás rovnou. Já to myslím na celý podnik. Pač on je v balíku, víte, mohl zacvakat. Já toho tolik nemám, ale jsem ochotný taky něco to. Co? Ale počkejte, proč mě se nebavila. No, já vám říkám, prosím vás, můžete to pro mě udělat pro otce šesti dcer? Že mě vyměníte syna za holku? Ne. Ne? Ještě jednou, ne? Ne. Tak prosím, k němu přání a stížnosti. Tak to nemáme, tady nejste v krámě. Vy nemáte? To je známá praktika. Jsou dva ředitele. Tady žádný ředitel není. Ukaž mi váš občanský průkaz. No tady zrovna nemám u sebe, ale můžete nevěřit. Vy nemáte ukřání a stížnosti? Vy nemáte ředitele? Nemáme ředitele. Vy nemáte chlapičky na skladě? Ne. No tak to nejste, porodnice máte domů, to jste pěkný, vy se o toho nepleťte. No dovolte, co je, sestro, co je? Promiňte, pane primáři, tady... Ježi, promiňte, jste, já jsem si to nasledal. Tady pan Brejla má námitky proti práci naší porodnice. No ne, to jsem řekl. Nechce se spokojit s holčičkou. To jsem řekl. Taky se nemůžu spokojit. Já tady courám půl, nohy mě bolej, šest holek už mám a mám mít sedmou, já chci kluka, doktore, pochopte mě jako chlap-chlapa. Podívejte se, tatínku, za to přece tady sestra nemůže. To je vaše sestra? Co? Jestli to je vaše sestra? Tohle to? No, říkal jste sestra. No ano, to je přece naše sestra. No já říkám, vaše sestra, no. No nedivte se tak, já do toho vidím. On to byl asi pěkný rodinný podnik, víte? Všecko pod pokličkou, nikdo nezazpa... A já na to mám doplatit. Podívejte se, pane. Přece v tom prsty nemáme, ani sestra, ani já, prostě někdy se narodí chlapec, někdy se narodí děvčátko, no to je přece věc přírody, ne? No, všechno svěďte na přírodu. A to mě zaujalo, poslíšte, jak jste říkal jednou, chlapec jednou děvčátko, že jo? No. Na střídačku. A jak to, že u mě se nestřídalo? A furt holka, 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 a sedmá holka, to mi vysvětlete, vy přírodo. No jak to je? No dobře, ale co my s tím můžeme dělat? A teď, ty nevinný poměnkový oči, já, to já vám nezbaštím. Já vás vidím jak do hubený kozy. No dovolte. Vy se toho nechytejte, když se na sebe podívejte. Poslyšte. Já jsem velmi klidný člověk. Ovšem, když se rozčím, doktore, nepřejte si mě. Já vám něco povím. Vy si myslíte, že já tady stojím takhle obyčejný. Vy jste si navlíkli tyhle bílý pláštičky, tady poletujete jak lufťáci, já že bílý pláštík nemám, takže před váma padnu na zadek. To ne! Proč bych nádemo mít syna? Vám říkám, to přece není naše věc, to je věc přírody. A vy furt tou přírodou, co vám nějaký zoologický zahradě nebo co? Podívejte se upřímně. Vy máte děti? Mám. Tak, a teď, bez přemýšlení. Holku nebo kluka? Ne, nepočívat se. Holku nebo kluka, bez přemýšlení. No já mám náhodou No to jsem chtěl slyšet. Ani jste mi to nemusel říct, kdybyste se zastavili mě, abych řekl, má syna. A ne náhodou, pač u toho sedí, pač si to mohl sám zařídit. A potom na mě už se nedostalo. Prosím vás, uklidněte se, a jakým právem vůbec si tady otvíráte? No řekněte hubu, jo, víte, že mám trošku náladu, tak si tohle to je. Pozor, já když piju, já myslím, víte? Já můžu říct, co chci, já furt myslím, já vím, co dělám. Já kolikrát se probudím v noci, koukám, já myslím, a furt myslím, pane, tak dávím opatrně, pokračujte. No pokračujte. No co chcete ode mě ještě slyšet? No tohleto, že pro mě nemáte odpověď. A tak je to vždycky. Vždycky to vyžere chudák. A já si na vás budu stěžovat. Mě těma pláštičkama neoslidíte. Já si na vás budu stěžovat na uličním výboru. Majo, slyšíš? Ani ty se tam nedej. Nebuď hloupá.
Postav se jim! Já si budu stěžovat v novinách! Já mám známého v černý kronice! Míchá černou barvu, co? Pan Brejla je tady. To jsem já. Blahopřeju, máte kluka. Kde to? Sestra. To jsem sestra, víte. Opakujte to? Máte kluka. Ajejejeje. Vy na mě válíte betle. Jak to, že vy říkáte, že mám syna a tady starší sestra, že mám holku? Vy nejste domluvený. No jo, nejdřív se narodila holčička a pak kluk. Jsou to dvojčátka. Já! Tohle já vám mám zbodnout. Já vám řeknu, jak to je. Vy jste ze mě dostali strach. V tom to je. Hold, jak si člověk nedupne a nezarve, když by to tak nemělo být, tak nic nedostane. Máňo, vydrž, já si musím jít na prcka. Já jsem kouřil hodně, já jsem... Zpočátku jsem kouřil velice rozumně, protože jsem kradl tatínkový cigarety, takže toho jsem za tolik nemohl. To bylo, než jsem fasoval, tak na začátku té války, tak jsem mu vždycky v jednu, rozlepil jsem krabičku a vytáhl jsem jednu cigaretu a uměli medek, pač lepidlo jsme ho neměli. Jsem to zalepil prostě a bratranci dělali něco podobného, když jsme byli děti, tak jsme taky, tak vždycky šlohli dědečkovi něco. Jednou dokonce to mělo následky, přijel z Wiener Neustadtu náš strýc Schumacher a kouřil takovýhle doutníky, takže to působilo nás i projímavě. To vypadalo, že už nikdy nepřestaneme. No a tatínek pak na to přišel, že mu chybí cigareta, tak jako to řekl, tak já jsem už pak nemohl brát svou cigaretu, ale všechny jsem mu krátil o centimetr. Tak to víte, to je strašně namáhajím, než si vyrobíte cigaretu, tak jako to o zdraví vůbec nešlo. Pak jsem začal kouřit, všichni kolem mě kouřili, takže já jsem vůbec neuvažoval o tom, že jako to je něco škodlivého nebo něco. Tak automaticky jsem to vzal. Bylo v tom trošku frajerství, musím uznat, že. A dopracoval jsem se k asi 80 cigaretám denně. Kouřil jsem americký cigarety v domnění, že jsou zdravější. Pak jsem dokonce četl nějaký časopis, kdy byly testovány cigarety, že z novozelandského tabáku jsou vyráběny atiky a ten nemá tolik při tom zkapalnění toho dechtu a takových věcí. Čili já, jak víte, já jsem opravdu šel k směrem k nejzdravější cigaretě, ale zvyšoval jsem to množství. Takže já jsem jednoho dne šel s Kostelkou na nějaký rentgen, ještě tam, myslím, byl ťapák při filmování a oni měli nějaký potíže a tak jako tam čekali a ten doktor já jedu jenom doprovodit. On pán, když už jste tady, sundejte si košilku, pojďte sem, on pán, tak ten je, tohle je nemocný člověk, řekl na mě, já neměl žádný potíže. Samozřejmě už v té době jsem kašlal, že jsou akvá, ty bys mohl mít i noční povolání, lídat nejím místo Bernardina. Pak to není kašel, to je štěkot. On řekl, potíže ráno jsem si zapálil cigaretu a byl jsem, já nevěděl, že to je z té cigarety unavený. A mě jednou řekl kolega Oldřich Velen, Láďo, já jsem byl kuřák a od té doby, co nekouřím, tak každý ráno, když se probudím, tak si říkám, jako bych vítal novej den, já nekouřím. Já jsem to nechápal, proč nebo co. Mně v tom pomohlo to zhoršující se astma. Já když se dneska ráno probudím, tak si říkám, já nekouřím. Protože to je hrozně rozdílný, nebo ten rozdíl je tak veliký, tak markantní, jak člověk vstane a všecko mu normálně funguje. Nedáví se, nebudí barák. Není schvácený a tak dále všecko. Ovšem, abych nevypadal tak kladně, nebýt nemocný, tak bych kouřil pořád. To bych asi tu sílu nenašel v sobě. Tady kolega Vala, ten nikdy nekouřil, takže on to nemůže posoudit, jak je těžký přestat kouřit. Kostelka taky nekouřil, jednou ze Zímou, Pepík Zíma v oblacích kouře, složili písničku, když už tady byla ta recitace kolegy Vimra a ta byla nějak... Cigareta pátá anebo desátá, už nevidím skrz ten dým, kolem mě chvátá, mlhou zavátá, mademoiselle de nikotin, z ohně má vlasy, z ohárku řasy, z dýmu klín. A ta, prostě, že všude na hulíno, kamkoliv se přišlo, tak se to dalo krájet ten vzduch. Ale je fakt, že člověk, každý chce poznat, nebo dokonce má právo poznat, co je takový, co je makový. Víme, že takový ty informace, které dáváme i vlastním dětem, jdou někdy mimo ty děti. Je to skutečně nepříjemný pohled nebo nepříjemný pocit, když vám dceruška 15 letá dá pusinku
A to je, kdybyste kousli od čerstvě uzenýho. Ale co s tím teď dělat? Tatínku, ty jsi nekouřil? Kouřil. V kolika letech? Poprvé si zapálil. V 7. Ale to jsem nebyl rozumný. Jsme říkali, my jsme vždycky někde někomu vzali cigaretu a hned do zahradnictví s bratranci tam byli a my jsme si hráli, u nás to byla představa, jako že jsme páni. A já dokonce byl jednou Baťa. Prodával jsem a on pán. Tak za kolik to prodáte, pane Baťa, já pán? Řekněte, kolik byste dal. No. Ale jak tomu zabránit, nebo to nevím. Nevím, je tady se pere to, že ty cigarety se pořád vyrábějí a že skutečně je to droga a že to je, víte, ono taky, když budete stát, třeba když byly zákopy totálně nasazení nebo tohleto, kdokoliv stál a kouřil, tak jak tam chodili ty SA-mani, no tak kouřil. Jak stál nekuřák, tak co stojíš, na co koukáš? Pak jim byl jako vůl jenom takový. Opřenej o tu lopatu, že jo, to je kus činnosti, ubírá to. Člověku se je spokojený, sedí doma a kouří a má pocit, že něco dělá. Vladimíre, vy když jste přestal kouřit, vy jste nikdy neměl takové ty mesiášské tendence, teď vodna učím celé okolí. Ne, to já nemám ani rád. Já jsem přestal taky pít. Ale točil jsem po 10 letech abstinence, když jsem taky nekouřil. Jsem točil na Moravě film Bouzlivý víno, hrál jsem předsedu vinařského družstva. Měl jsem tam 2 umělecký poradce, odborný poradce vlastně. A mým pracovištěm byl vinej sklep, takže jsem se tam spustil trochu. Řekl jsem si, jestli pak jsem to nezapomněl ještě, jak chutná vínko, ale nezapomněl jsem to. Trvalo mi to nějakou dobu, než jsem to zase nechal. A to kouření automaticky. Ona jedna neřest hned prostě sebou bere za ruku druhou. Ale já jsem nikdy, když jsem nepil, nebo když jsem přestal kouřit, jsem to okolí prostě neterorizoval. Jsou lidi, který znám i na Barandově, řidiči, který byli silní kuřáci, jednoho dne z jakýhokoliv důvodu. Málo kdo začne ze zásady něco nedělat. Někdy něco zahapruje. A nebo na to nemá, já nevím. No, tak najednou, tady se u mě nekouří, jděte si s tím ven. A teď nás všichni honili a tak dál a už si nás dělali k obrazu svým. To neuznávám. Ale každému bych přál kuřákovi, aby zažil to, že v bytě se najednou nekouří. To si člověk hned tak neuvědomí. Najednou záclony vydrží díl čistý. Ve voze je úplně jiný vzduch. To přední sklo není začmouzený nějaký tohle. To si neuvědomí. Pokud k němu nepřijde první návštěva, kuřáků jim dá popelníky, všecko. Můžeme vás kouřit, no samozřejmě. A teď odejdou a týden se zbavujete těch následků, těch několika cigaret. Takže tam si člověk najednou uvědomí, že tam nějaký svinstvo v tom musí být teda. Takže a po těch všech informacích, jedině analfabet ještě nečet žádný článek o tom, co to způsobuje. To je evidentní dneska. To je prostě neoddiskutovatelný, že to tyhle ty látky do toho těla dává, který podporují vznik nebo dávají možnost těm plicím, aby tam založili něco takového pro nás nepříjemného. Takže kdo dneska kouří, už v době těchto informací my je neměli, jsme byli děti. Naši tatínkovi kouřili. Já jsem vydával 100 zorek v tom balení, v těch krabičkách, že jo. A to všecko dovedli ti naši tátové a dědečkové vykouřit. Tak dneska, když začíná dítě kouřit, v 15 letech jsou, jako my jsme byli v 18, vyspělí, i rozumově, já se aspoň domnívám. To jistě. Tak jsou to hrdinové, protože vědomně na sobě páchají harakiri. Prosím, dejte si pohov. Jsem si ho dal. Buchta, přišel vám tady telegram, poslouchejte. Poslouchám vás. Prijet okamžitě domů, umřela babička. Tak to bych okamžitě přijel domů. Kdo to umřel? Babička. Babička? Kurák, bába, zase jediná. Moment, Buchta, jak to jediná? Jediná bába. Pokud já vím, tak to už vám umřela pátá. Opravdu? Tady sám víte, pane Leitner, jak to utíká. Jak se říká, nadej může, baba musí. Poslyšte. Vy jste tak početná rodina, že byste si zasloužili zřejmě vlastní rodinný hřbitov. Byste museli mít tím. Počkejte, jde ticho. Mě ovšem nezajímají vaše babičky. Ale zjistil jsem, že co jste na vojně, Buchta,
Tak vám umřeli tři otcové. Co vy na to? Co já na to? Že to v životě tak chodí, někdo má štěstí, furt kam koukne a na druhého padá rana za ranou. Lidi, já jsem hledle každou chvilku pane lejtnant Sirote, tři otcové. Poslyšte, buchte. Není vám to nějaký podivný, tři otcové? Ne. To byste musel znát naši rodinu. Jak držíme furt pohromadě, fotr co fotr, matka co matka, jak dítě co dítě. Nebrzejte mi hlavu. Nemůžete přeci, nikdo nemůže mít tři otce, že ano? Počkejte, ve městě možná ne. U nás na venkově jde všechno, pane lejtnant. Poslyšte. Tak tři otce by vám nezbaštil ani císař pán. A ten už dovede zbaštit lecos, to si teda musíme říct. Když sám je zdravý, jeho jasné císařské jasnosti. Poslyšte, buď tam. Teď to je přece proti přírodě. Jeho císařská jasnost, že je proti přírodě. Tyhle řeči já nechci, pane lejtnant, od vás slyšet. Já se nenechám kvůli politice zavřít. Co to povídáte, buchta? Nemotejte mě, jsem jasně mocnářevý, zakuklený anarchisto. Co jste měl z přírodopisu? Co je to? Já z přírodopisu! To se bude nedivit. Jsem... Dvakrát jsem, propatej, jednou jsem neprošel. Jednou jste co? Neprošel. Takže vy jste dvakrát propad a jdou neprošel. Ano. No tak to je dobrý, buchta. Velmi dobré. Protože vy jste musel propadnout. Samozřejmě. Morálně i intelektuálně. No, nerozumím. Já jsem právě nemohl propadnout. Já porozumíte velice dobře, buchta. Já uznávám, že vaši otcové byli kulturně navýší. Takže vy musíte uznat, že vám tři otce nemůžu ani podle říšských, ani podle přírodních zákonů uznat. To snad uznáte. A tohle to já uznávám. Proč se tak rozčujete, pane lejtnant, kdybyste to řekl takhle, tak bych to pochopil, býval, právě protože jsem to uznal a že jsem vám chtěl jako takovýmu člověku, který ho mám velice rád. Já byste mi taky umřel, pane lejtnant. Tak se uklidněte, buchta, uklidněte se. Tak jsem to právě udělal, tak. Co jste udělal? Že jsem v rámci vojenského utajení, všimněte si jednoho fotra po druhým, pohřbil. Tak se mě to líbí, buchta. No, tak se mě to líbí. Můžu jít, pane lejtnant? Ne, doufám, že už nemáte žádného jiného otce. Ještě jednou mám připravený. Cože? Na Vánoce. Na Vánoce to je něco úplně jiného. Děkuji, pane lejtnant. Když trošičku rozumně promluvíte, to je úplně jiná řeč. Můžu jít, pane lejtnant? Ovšem, zajímají mě ještě ne. Zajímají mě vaši dědečkové. Pokud vím, tak jste posledního pochoval před třemi nedělemi, je to tak? Od pane lejtnant, oni mají paměť, no, pěkný. Dneska na den je to tři neděle. Oni tady tak sedějí, furt nezdají se, ale oni mají bednu. Jenže to nebyl poslední dědeček, ale nevlastní dědeček z prvního rozvedeného manželství. Jaký nevlastní dědeček? Jak to nevlastní dědeček? Já tomu nerozumím, buchta. No on se nám utopil. Cože? Plavili ty, jak tahají vozí husy, a on se v tom utopil. Poslyšte, buchta. Brybnice. On že se utopil. Brybnice. Jenomže já jsem četl v telegramu, že mu spadly hambálka ve stodole na hlavu. Vidíte, to on se utopil. Brybnice spadnou. Jak to je? To stalo hrou v telegramu. To stalo v telegramu. Vylžete, buchta? To jsou ty mý rodiče. Co já jsem se jim toho... Podívejte na mě. Pane lejtnant, já furt maminko, tatínku, podívejte se. Tamhle to velký, vlhký, mokrý, to je rybník. Tohle to suchý, za barákem je stodola. A on se utopí v rybníce a oni napíšou, že se na hambálka, že se nehamběj. Poslyšte, já se s váma nebudu vůbec zlobit. Já vás nechám jednoduše zavřít. A můžu, já... Protože vojna je vojna! To musí uznat i cecha vojn se čtyřma fotrama. Poslyšte, buchta, odtud půjdete přímo k feldwebelovi Vašťákovi a řeknete mu, aby vás dal zavřít se všema podstama. Mohu opakovat? Opakujte! Aby něco nespěl, abyste nebyli potom tak ty. Půjdu k feldwebelovi, tomu dá, nechám se zavřít se všema fotrama. Řekl jsem podstama! Se všema podstama, ovšem, pane lejtnant, může to být až po pohřbu té babičky, že jo? Po žádným pohřbu, bude to hned. Znáte naši bábu, víte, jak ta bude koukat, že nejsem na pohřbu? Vaše bába, ať kouká jako suva, když má takovýho nezvedenýho. Co? Tohle. Vnuka. Vnuka, to jsem chtěl říct. Kdyby nezvedenýho, ale teď jste to řekli zavřenýho. Teď babičku může na jejím pohřbu krepnout Pepka. Kam bysme přišli, pane Lajetná? Pustěj mě, pustěj mě. Soustředěj se, podívej se mě do očí a poslouchaj. Tolive, ušima. Budu vás poslouchat do ucha. Řekněte mi jako chlap. Kdo vám posílá ty telegramy? Buchta? Ty se koukáte hned jako čelnej myslivec. Buchta? Já se cítím jako Viktorka. Pane lejtnant, ty telegramy mě posílají. Kdo vám to posílá? Ty telegramy mě posílá teta. A, teta, to jsem si mohl myslet. Jméno, příjmení, kde bydlí? Já...
Teta má příjmení. Ovšem to by vám na nic nebylo, pač víte, to stejně neznáte, ale kolikrát říkáte, to neposílím už ty telegramy, co mi to furt posíláš? To je taková její mánie, ona mi furt posílá tyhle... No je to teta, nekoukejte na mě, protože je to dcera od sestry mýho otce, s kterým oni byli sestry. Vy to trochu motáte. Já myslím, že to byli sourozenci, chcete říct. Pane, já nevím, jestli jsou, ale byli určitě, pač táta na něčky o Vánocích místo dárů, kdo tam vyplávají. Takže to vlastně byla sestřenice. No jasně, to byla sestřenice. To byla vaše sestřenice. A co moje sestřenice? To byla vaše sestřenice. Vy jste říkal, protože ta pána moje ne. No pochopitelně. No ale nápadný mi to bylo. Víte, že jo? Že jsem si pál, Herko, teď Máňu vidím poprvé na prvním randeti a pamci, jak to, že je mi taková povědomá, tak ona to byla moje sestřenice. Na tím prvním randeti mám tomu rozumět tak, jako že vy s ní máte dokonce poměr, buchta? Přesně tak, ovšem nevím, jak ona na to kouká, no ale je to poměr, jak jste to právě nazval. Tak Máňa je moje sestřenice, pro Krista pána. Tak dost, povídám, buchta. Já k tomu úplně rozumím. Ona vám totiž posílá fingovaný telegram, je to tak? Ha, no, kde mi na to vzala peníze? Normální, obyčejný, tyhle, co vybíjí, to směrce. Ona vám posílá fingovaný telegram a vy jezdíte za ní se miliskovat, je to tak? Já za ní jezdím, ale co jste to říkal? Jezdíte se tam miliskovat. Ale kde bychom na to vzali? My si dáme pusu, trošku se podstiskáme a zase jdu zpátky a jsem zpátky. To je všecko. Takže když to všechno shrnu, tak to pochovávání příbuzných nemá s tím vůbec nic společného, že ano? S mýma příbuznýma? Pochopitelně. No právě naopak, pane lejtnant. Z vážích těžce zjistil, že Máňa je moje sestřenice. Vy myslíte, že ona se se mnou miluje jen tak? Ta je takovej mazel, že já musím tu svou příbuznou, než mě dá vůbec pusu, ale pořádně pochovat, pane lejtnant. Vladimíre, mě by zajímalo, jestli se z mládí věnoval také některému ze sportu, případně jestli ještě teď si někdy zasportuješ, a pokud ne, tak aspoň komu fandíš. Paníčku, já když tady říkal, že ses narodil v Sokolovně a že jsi tam poznal všecko právě ve sportu, to, co později v životě, že jsi tam poznal kamarádství prostě, že jsi tam poznal sportovní kázeň, že charaktery a tak dále všecko. Já jsem ne v Sokolovně, ale u Sokolovny. Já jsem se narodil v Rybářské ulici a tam na konci té ulice je Sokolovna. A je to fakt, že při tom sportu, kdy lidi ze sebe vydávají všecko, kdy prostě ztrácejí, bych řekl, takový to, jak si každý se stylizuje do něčeho, tak tam se to hodně pozná. No tak já zase jsem tolik nedosahoval takový výsledku, pro který bych musel úplně jako zahodit všecko, co jsem si o sobě myslel. Některé sporty jsem opustil dřív, než jsem se k ním vůbec dopracoval. A byl jsem nářadovec, přesto mám ale největší svaly na prdelce, protože jsem měl tatínka, který ze mě chtěl udělat slušného člověka. To se mu nepovedlo. A sportuju dodnes, i když je pravda, že prostě každý člověk může sportovat, ale musí si ty sporty přizpůsobit. Tak například já jsem vynalezl na chalupě nohejbal s připoutaným míčem. A teď už přemýšlím o tom, že bych vymyslel fotbal s nepohyblivým míčem. Aby jsme nemuseli běhat. Že bychom přibili míč a kopali do toho. Těžko se pečuje o tu schránku, je to pravda, ale nemá se nic přehánět. Prosím vás, Dojčku. Vladimíre, já když jsem seděl v křesle, tak se mě několikrát ptali, jak to bylo u mě s tím zázračným dítětem. Tak já bych se tě dneska pro změnu chtěl zeptat, jak ty jsi vyrůstal ze zázračného dítěte v normálního menšíka. Nás to bylo spousta zázračných dětí, pač. A nelišili jsme se v těch Ivančicích. Jak bylo trošku teplo, tak nám vzali boty. Všichni jsme měli jen glotový trenýrky, i děvčata, i když nutno říct, že děvčata měli takový pufny a měli to na gumičku, aby nebyli tak snadno přístupný, ale... Já jsem, jak jsem se stal normálním menšíkem, já mám takovou prostě něco pořád nevyřešeného. Moje maminka mě vyprávěla, že v té porodnici jednoho dne, jak přináší ty novorozeňata, aby je maminky kojili a polaskali se s nima,
Takže najednou jedna paní křikla nebo zařvala dokonce: to není moje dítě! Teď všechny maminky koukali a ona: dech to mi moje dítě! Teď tam přiběhli i primář, a paní, co tady vyvádíte, to je vaše dítě. Teď pojďte se, má cedulku na nožice, ona pá: cedulka je správná, ale dítě ne! A teď tam takhle povíkovala a museli dát do toho. Teď ty maminky nechtěly vůbec prostě dávat ty děti od sebe, a pač neměli tuž, tak si vykusovali na ně znamení různě a takový, aby si je... A ta moje maminka, jak by to... Ta moje maminka, jak mi to vyprávěla, tak já najednou po letech jsem se mnohokrát jsem si řekl: nejsem já vyměněný. Tohle to přece nejsem já, tak jsem kolikrát se svým jednáním nesouhlasil, víš? Prosím. Vladimíre, o tobě je známo, že zahraješ všechno. Třeba bábu smuší. Bábu smuší, jak se říká. Mě by zajímalo, jestli máš nějakou vzpomínku na svou nejhezčí roli, a tedy nejmilejší, a některou zase, kterou jsi neměl rád. A ještě jednu otázku. Proč tě tak často nevidíme v rozhlase? Já bych jednak chtěl upřesnit, v rozhlase nevidíme nikoho. My to je slyšíme. Takže... I když my jsme na chalupě měli televizor a jednou projížděla návštěva a tam seděla mý ženy maminka, takhle koukala někam do kouta a ten jeden z té návštěvy pá: kam ta vaše babička tam kouká? Já pá: my tam máme televizi. On pá: tohle je televize? To je fosforeskující rádio. My neměli obraz. A nám to nevadilo, protože my jsme ty herce znali, tak jsme si je tam představovali. Že věděli jsme, v kterém místě to asi se odehrává. Já v rozhlase nemůžu být zaprvé, protože já se nemůžu slyšet v tom rozhlase. A protože vůbec můj první vstup do rozhlasu jsem pocítil jako podfuk. Režisér František Štěpánek mě nabít, teda on ne, on na to měl svý lidi, a že můžu účinkovat v jeho Marliši. To bylo ještě v Brně. To je zajímavý, Martine, když ty sdělal Lva v ulicích, Lva na náměstí, Ehrenburgova, tak já jsem, protože už jsem měl rodinu, potřeboval jsem někdy nějaký získat peníze a herectvím to ještě nešlo. A dlouho potom ještě ne. Tak já jsem dělal inspicienta v tom představení, ale v tomhle já jsem si pohádal ten, co by mě tak mohl dát, no tak lízala to ne, ještě na to jsou tam jiný. Vávru taky, a zase, že Franska by mě, tak jsem uvažoval, říkal jsem si, nechám se mile překvapit, já dělal cepy. V prvním jednání jsem juchal, jakože už jsem odvedený, a pak jsem dělal. Takže já za 30 korun od té doby mám propadlej hrudník a vyhýbám se tomu, ale ne, já ne, jakou roli jsem dělal nejradši? To se nedá říct. Já když jsem na půdě televize, musím říct, já jsem v televizi dostal velice krásných rolí. Velkou spoustu krásných rolí. Ve filmu jsem dostal krásné role. Na divadle jsem si taky zahrál. Ale jak říká Kostelka, herec prostě za svůj život zahraje 1000 rolí. Když se mu jich 250 podaří k naprosté spokojenosti jak diváctva, tak kritiky, tak se dá říct, že to byl úspěšný herec a neprožil svůj herecký život nadarmo. A Kostelka pá, já, abych měl z krku těch 750, tak zatím na nich pracuju a nechávám si těch 250 až na konec. Takže člověk kolikrát míní a dopadne to jinak. Já teď musím říct, že nevím, proč mi to dali, ale že jsem velice rád hrál tu roli toho opilýho tatínka. Když jsem byl mladý, tak já jsem, protože člověk má poznat všecko, tak jsem ochutnal. Prostě různý ty druhy těch alkoholů. A není to dobrý, musím vám to říct, že to není dobrý. A jednou jsem šel se svým jedním synem, který teď je ženatý v Brně, jsem šel na mrzkut a manželka povídá: a ne, abys ho vodil po nějaký hospodě, a pám, no, po jaký, jdeme ke známým samým, a pak jsme přišli, a protože já jsem instruoval, já povídám, já si dám pivo jenom, víš, tak půjdeme domů, ani o tom nemusíš mluvit nikde. A přišli jsme domů, jak se říkala manželka Petra, tak povídá: tak kde jste byli? On povídá: byli jsme v jedné hospodě, a pak jsme byli v druhé hospodě, a co tam tak nějak byl? On pá: pivo, takhle malinký.
Takže já jsem byl strašně rád, že jsem dostal tuhle roli, že jsem se mohl vypořádat s něčím takovým, jako je prostě tahle ta lidská slabost. A nejneraději jsem hrál z pedagogických důvodů na škole Frondóza. To je milovník non plus ultra. Dali mě něco, co v životě nikdy nebudu hrát, abych poznal ty pocity milovníků, jsou strašný. Ale aby mi to znesnadnili, tak mě dali zase taky milovníci, tu Laurencí, taky z pedagogických důvodů. Jinak hrála Fosty z Brd. Takže... Já bych se tě chtěla zeptat, na kolik nástrojů jsi musel zahrát, že umíš hrát, eventuálně na kolik profesí a která z nich byla nejsložitější nebo nejtěžší? Jiřínko, to nejsou jenom nástroje, které předstírám, že ovládám. Já jsem ale hrál na spoustu nástrojů. Já jsem jako chlapec začal, to už tady tamhle Venoušek slyšel, na housličky taky, protože housličky byly sice nejtěžší, ale nejlacinější. A my jsme byli všichni chudí děti, teda já nemůžu říct úplně. My jsme neměli nedostatek, protože naše maminky, a to vy pamatujete, ty všechny dobrý český mámy, uměli všecko, co rostlo v okruhu 8 kilometrů, naložit, zavařit, nebo i když nám to nepatřilo, prostě všecko takhle. Takže z toho, co jsme ušetřili, tak mě koupili housle. Aha. Já jsem si jednou prosedl na parku, tak jsem se pak věnoval hudbě teoreticky nějakou dobu, než si u nás někdo schoval klarinet a už mu ho nevrátil, jak jsem potom hrál zase na klarinet. Já jsem na spoustu věcí hrál. Já jsem už to i říkal, že jsem hrál i na klavír. Jsem se učil, ale proč jsem dělal neslušný návrhy té učitelce, tak zase z toho se šlo. Potom já si pedál s její nohou pořád. Prosím. Mě tady zaujala poznámka Vladimíra Menšíka o tom, že pochází z rodiny písmáků. Ano. Vladimír Menšík je skutečný mistr slova. A teď by mě zajímalo, jaký je jeho vztah k písemnému projevu. Já myslím, že by bylo naprosto senzační, kdybychom jednou uviděli ve výkladních skříních nějaký titul, jehož autorem by byl Vladimír Menšík. To by potom, jako je v hudbě nedokončená, tam byl titul nezačatá. Protože já už jsem to dávno vzdal, tohleto. Já jsem zjistil, že když se povídá, tak se může říct prostě nedaleko vesničky byl kopeček a na něm prostě byla taková, no ani ne háječek, ani ne remízka, tak no pár stromů, vlastně křovisek, kdežto když se píše, jak se musí na to, co tam vlastně bylo. To se nedá okecat. Já už jsem to říkal, mě dělají potíže přechodníky, protože já začnu psát, normálně mluvím lidsky a pak řeknu, babička šetče z lesa, roští nežavše, roští nesaje, a pán babodi domů. Já zůstanu taky doma u toho stílce. No je to hezký, ta důvěra je velice hezká, ale když člověk hodně čte, tak nemá čas psát. A hlavně ví, jak to má vypadat, to psané slovo. A to je strašně těžký. Já mně stačí, že já jsem jako známý parléř české mluvy. Když jsem začínal jako král šumlařů. My jsme jednou přijeli asi 4 herci téhož jmenovatele na postsynchrony z nějakého exteriéru a Sovák tam tak seděl a povídá, mohl přijet jenom jeden a všechno odmluví, pač ani jednomu není rozumět. Rektor, když jsem seděl na vašem místě, tak jsme si povídali o tom, do kolika občanskoprávních vztahů denně vstupuje občan. Jenomže když předstoupíte před televizní kameru, tak se také pohybujete v rámci právního vztahu. Vy jste mě řekl, že jste si to tehdy poprvé uvědomil. No a já mám od té doby veliký pocit odpovědnosti. Nevím, jestli vás netíží ta skutečnost, že se pohybujete nejenom na jevišti nebo před kamerou, ale také zároveň v rámci právního vztahu. No to si...
To si uvědomu, jednak protože každý slovo může být použito proti mně, ale potom taky já jsem smluvně vázán. Jen jednou jsem udělal takovou chybu, že jsem uprosil produkčního, i když to bylo neregulérní, aby mě vyplatil dopředu honorář, a pak jsem zjistil, že mě ta práce už tak nebaví. Když to dělám zadarmo, i když ji velice miluju, to je... No a abych řekl pravdu, tak já jsem jednou dokonce měl takový pocit, že se mi dělo bezpráví, protože jsme dělali film, kde hrála Milena Dvorská takovou dívenku na Stavbě mládeže. Slávo Zahradník, to byl jeho první film, si tam namlouval. Já hrál takovýho šofírka prostě, který už měl trochu za ušima, neustále jí právě nadbíhal ty dívce a to. A pak jí jednou pod jistou záminkou dostal do maringotky a tam se pokusil jí proti její vůli prostě se s ní tam nějak povídat si, nebo... Já mám zakázaný od manželky, abych tady říkal některý cizí slova. No a Milenka Dvorská upozornila režisera Hubáčka, že čeká miminko. A žádala, aby ten, protože film se točí chronologicky, aby ten záběr udělal co nejdřív prostě, aby nemusela mít obavy o normální průběh toho porodu. No a ten režisér nějak na to zapomněl a jedno nepá. A zítra děláme, Milenko, tu scénu s těho nabálé beze mě. Já už to nemůžu riskovat. Já pán takto škrtne, to on pá. Ne, přemluvíme ji. Nepřemluvili? Já jsem myslel, jako co teď bude, a přišli a povídají, dáme na pevno kameru, tam dáme slamník, na to hodíme pár jejich jako toho šatstva, aby to vypadalo trošku, že tam něco. Já mám na slamníku. To je poprvé, když jsem měl hrát milovníka. Jednou už jsem ho měl, to mě nabídli, ale ten byl jen v prvním jako obraze, ještě pod titulkám povídají, ale celý film se o tom mluví. Tam nám sáno, pošmístr Jouza jede k své milé a na přejezdu ho přijede vlak. Já to musím dopovědět jenom. A řekli, nedá se nic dělat, prostě ta scéna tam být musí, tak já jsem ulehl na slamník. A teď to spustili, tam bylo lidstvo najednou v tom ateliéru. Menší bude tamhle se slamníkem a to. A teď mě to deprimovalo, to byl pomocný zvuk, jak on povídal, dej jí pusinku. Tak já u kousku slámy tam. A trošku pod cukínko, já jsem najednou stál a pám, poslední Hubáčko, co když mi to zůstane tohleto? Jak to potom... Takže to by on byl vlastně právně zodpovědný za to, že já jsem zvrhlík. Já bych si dovolil, příteli Vladimíre, jednu otázku, když už si hovořil o minulosti své hudební. Že? Tam ten jeden případ mě porád vrtá nějak hlavou, ještě z minula, když jsme spolu seděli. A sice, jak to bylo s tou tvojí pedagoškou, jak si, je to otázka z pedagogického zázemí, čemu tě naváděla, jak prostě, jak ta práce, nebo ne, proč se to zastavilo, nebo já nevím. No ne, já bych se vyhnul houslím, tak jsem tvrdil, že prostě na klavír je to jednodušší, protože tam už ty klapky jsou. Je to tady, to musím hledat. To je právě ten případ známý, to, jak ten otec v té rodině škudlil, ta rodina už pořádně ani do kina nešla, neměli co na sebe, on furt, že si koupí violončelo. Konečně našetřil, rodina si odechla, teď čekali, co to bude, co to obnáší, když tolik trpěli. A on s ním přišel domů, vyndal tu špici, nasadil prst a dělal půl hodiny. A oni pávají, kvůli tomuhle tomu jsme nejedli, kvůli tomuhle tomu, on pá, vidíte? Říká se virtuos, jak oni to tam hledají, já to chytne na poprvé. Tak to já jsem právě... To já jsem právě splanul, to byla konzervatoristka, a já, jak je známo, tak chlapci v určitým věku se zamilují do chlapců starších. Do fotbalistů, do idolů takovýchhle, že jo, těch sportovců, nebo to. Já měl rád Širona, Caraccioli a tak dále, ale tím jsem se nedostal. Tak prostě, a potom v pozdějším věku, když jsou asi tak 15, 16, 17, tak se jim líbí starší ženy, protože už mají daleko větší pochopení pro tyhle ty blbečky v pubertě. A mně se zalíbila, takže já jsem hrál bajerku vlastně z paměti, paš, já na ní pořád. Pak jsem hledal pedál pořád a to, a pak jsem povídal, co když jsme se sešli jednou bez klavíru, a ona povídala, to ano, ale už jsem v životě nepřijdu. Tak jsme se rozešli. Já bych... Chvilinku, prosím, já to zcvaknu.
Ach, jo. Tak už jsi starý jen do napravdě. No, jak se říká, mladý muž, starý musí. Víš, musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam půjdu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který bych k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Pani, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká. No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Mě rozšel, rozvrátil rodinu, no tak to. A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil, těch rošťáren, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou, ne. Než byl raněný u Haliče. Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Ono to nebylo tak čistě do nohy, ono to bylo něco jako tady ten předěl mezi tělem a nohou, no. Ale já říkám, že do nohy. Představte si, a on se z té ošklivý šlamastiky paní vylízal. Vy dostáte takovou mordu, tak natáhnete bačkory na to tata. On ne. Teda on se z toho vylízal, to se jen tak říká, ono z toho vylízal nějaký felčan, nějaký kučera, taky mu řekl. Janda, vy jste byl odepsaný. Vy jste byl odepsaný, nemít tohleto železný zdraví, tomu řek. Pane, no, prosím. Já nemám zájem já, promiň, ani čas se ano. Tady s vámi bavit o první světové válce a nebo no, ne, já jen tak, že jako... Já bych chtěla vědět, jestli chcete jízdenku, anebo ne. No, to je taková trochu divná otázka, paní. Já tady jsem v hale, tady v foukách na Vidrholci, stojím tady a čekám. U jízdenkový pokladny, tak co bych tady asi chtěl než jízdenku? Paní, kdybych se chtěl rozšouplout, tak nebudu tady okounět u vás a půjdu jinam. A rozšouplu se jinak, to už zase já vím, kam bych já znám ty svý vodničky, tak už to no tak co, prosím. Ušetřete mě láskavě svých vulgárních výlevů a řekněte mi toliko, kam jedete. No prosím, já jedu toliko carému Jandovi na pohřeb, paní, no. Děkuji za informaci a teď ještě maličkost. Kde pan Janda bydlí? Kde tady u vás tak asi bydlej nebo štící? Promiňte, chtěla jsem říct, bydlel. Vidíte to. To je něco jiného. Janda bydlel v Brně. No tak vidíte, mě stačí říct, jedu do Brna. Jedete do Brna? Jedete do Brna. Co by já dělal v Brně? Nikam mě neposílejte, paní. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. No šel byste v Brně panu Jandovi na pohřeb, ne? Kde by ho tam toho Jandu sehnal, nebo co? Vy jste říkal, že pan Janda byl z Brna. No to byl z Brna, já jsem taky z Brna. Rodáci z Brna jsme, tam jsme jí chodili s Jandou do školy. Po dvojky z mravou taky. Jenže potom po škole on se odebral do Olomouce. A... No tak dobře, tak do Olomouce. Co do Olomouce? No jedete do Olomouce. Co vy děláš v Olomouci, paní, kdybyste mě nechala domluvit, sousedte se, prosím vás, buďte tak laská, od toho jste tady, abyste mě vyslechla. Skončili jsme školu a on se vydal do Olomouce, k tetě, poradit se, co dál, co v životě, rozumíte? Protože já jsem o tom neřekl. Janda byl sirotek. A když je ztratil záhy. To tenkrát rostlo to léto tolik hůb. Příbuzný vůbec žádný neměl. Říkal jste, že měl v Olomouci tetu. Já jsem říkal, to on vždycky říká. Ale prosím vás, taká to asi byla teta. Kdo ví, co tam mezi nima byla, když to znáte, tyhle. No dovolte, pane. Co pak? Je, promiňte, jsem se nepředstavil. Já jsem Kulajda, ale stěší mě Kulajda mé jméno. Pane, to mě nezajímá, mě zajímá. Počkejte, paní Vokraní, vás to nezajímá, protože vy nevíte, že Kulajdů jsou dvě větve. Jedna větev pochází tamhle z jižních Čech a ta druhá větev z jižní Moravy. Já jsem ten větev z Moravy, víte? Já beru na zřetel, že jste hluboce pohnut náhlým odchodem svého nejlepšího přítele, pan Kulajda. Já vám, paní, děkuji za ta krásná slova. Ale musím vás upozornit, to nebyl můj nejlepší přítel. Můj nejlepší přítel byl Fafejta. Arš,
Tak, on vám, abych vám tak, abyste byl ve obraze, on dělal takový legraci, že třeba krat husám šišky a mě tím cpál. Vůbec nezajímá. Mě zajímá, kam jedete, kam, kam, kam. Pani, nemáte vy něco s ušima? Já jedu starému Jandovi na pohřeb, na pohřeb, na pohřeb. To tady už každej ví kolem, a vy ne? Prosím vás, pane, nemáte strach, že vám ujede vlak? Vždyť vy ten pohřeb můžete zmeškat. Pani, já mám Makovici v pořádku, já přece vím, že tady není jenom jediný vlak. Ujede tenhle vlak, tak si počkám na druhý, ne? A přijdu tam pozdě, no proč ne? On Janda nebyl taky nijak moc na přesnost, no tak co? No tak co, ale... Pochopte, že tady denně prochází tisíce lidí a kdyby každý z nich měl... Měl Jandový na pohřeb, to by byl ten pohřeb 3 dny. To by koukal Janda, že ani ti lidi nezná, víte. Pani, co je vám? Pani, poslyšněte, pani, teď upřímně, já vás tady pozoruju dlouho, nemáte vy podsuchaný nervy a něco ze štítnou žlázou. Pani, můžu já vám nějak pomoct, osvěžit vás nebo něco? Ano, ano, můžete. Jak? Můžete, když mi řeknete, kam jedete. To vám pomůže? Ano, to mi pomůže. No tak paní, poslouchejte dobře a opakujte po mně. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. Do flítku, pístku, paní, já vám to neřekl opravdu. Ne, to jste mi neřekl. No, protože kdybyste mi to byl býval řekl, tak bych vám byla řekla, ano, paní, že to jedete autobusem z nádraží Praha-Florence. No to teda nejedu, paní. To vy nevíte, jak mi se v autobuse dělá špatně. Já pak nebudu těm lidem platit za čistírnu. Já pojedu vlakem, paní. Proto jsem tady, dejte mi jízdenku, já pojedu. Nemůžete, pane vlakem, bez jízdenky nemůžete, lístek vám... Ale já si ho chci koupit a již moulám peněženku už půl hodiny, dejte mi lístek do pístku, místku, já jedu, paní, nemáme si co povídat tady. Lístky nedává, dává to... počítač. To vás počítač. A počítač nedává, protože do frýtku, místku nemáme děrný štítky, pane. Poslechněte. Babino, proč vy tady takhle drát řepíte? Abych vás správně informovala o situaci na trati Frýdek Místek, pane. Proto šťastnou cestu. Milý Vladimíre, já ti to musím přerušit. Ty jsi mě taky jednou přerušil, ubral jsi mě. A mám poslední otázku. Prošlo tady mnoho na tvém křesle zástupců a představitelů různých profesí. Která ti nejvíce přirostla k srdci za tu dobu? Z těch, co jsem tady poznal? Ano. Jestli vůbec nějaká. No, to je, to jsem rád. Já bych začal tím, že my máme velice těžké povolání, protože naším materiálem, s kterým pracujeme, je vlastní tělo a to, jak víme, tak je zranitelný. I ta dušička někdy dostane zabrat. A ještě jedna stránka věcí je tu zajímavá, že my to, co vyrábíme, zároveň taky prodáváme. Čili my, když uděláme zmetka, tak se nám to opravdu velmi špatně prodává. A já myslím, že by mnoha profesím prospělo, kdyby občas to, co vyrobí, museli sami nabídnout a sami slyšeli, co si o tom ten kupující myslí a neslyšel to ten mezičlánek, ty prodavačky, který to nevyrobili. Já jsem taky lety pozorováním zjistil, že ke všemu je potřeba talent, k jakékoliv lidské činnosti. A jestliže má někdo talent, když má to štěstí, že se dostal k tomu, pro co má předpoklady, pak ty výsledky taky tomu odpovídají a ten člověk potom začíná mít takový jakýsi, takovou hrdost nad tím, co dovede a snaží se to zlepšovat a tak dále. Zatímco člověk, kterýmu se to nedaří, protože proto třeba nemá předpoklady, neříkejme si, že je třeba lajdák nebo to, ne, nemá ty předpoklady, tak to začne potom tak nějak fixlovat a tak dále a už to není to pravý prostě bukový nebo dubový, jak se říká. Proto si myslím, že i když vím, že jsou na světě profese, kde nemůžeme předpokládat, že se v tom ten člověk vyžívá a je několik profesí, které vyloženě slouží jenom společnosti. To jsou ty různý počišťovači, já jsem ho taky hrál, že těžko můžeme čekat od člověka, který prochází stokama, že řekne, už aby byla ta neděle v konci, a já však zase šel do ty stok. Ale dělají to, prosím, tam klobouk dolů. Ale právě proto, že mně se podařilo zaměnit tu strojařskou profesi, kde bych býval, byl takový šunt za hereckou, tak já myslím, že každá profese je hezká, když se dělá s fortelem a s láskou. Vážení přítomní, vážení televizní diváci, vážení hosté z křesla,
dovolte mi, abych poděkoval našemu dnešnímu hostu z křesla. Milý Vladimíre, z celého srdce děkujeme za překrásné setkání s tebou dnes a těšíme se, že v příštím roce znova se uvidíme. Děkuju. Šťastně a děkuju. Pokud se ti toto video líbilo a máš rád retro ve všech podobách, navštiv také YouTube kanál Pařanský ráj, který se starým hrám hodně věnuje. V jeho pořadu Stroj času se představilo a zahrálo už přes 200 legendárních i méně známých her. Sestavují se tam a zprovozňují i staré počítače. Také se tam v pořadu herní archeologie evidují a hrají všechny nejstarší počítačové hry. Pařanský ráj není ale jen o retru, neboť na svém kanálu také přináší aktuální next-gen novinky. Každý měsíc se jich kolem 15 s jeho komunitou zahraje a zrecenzuje. To vše v naprosto bezkonkurenční kvalitě obrazu i zvuku. Jeho živé vysílání totiž probíhá ve 4K při 60 snímcích a skutečném HDR. Nechybí tam ani typický český humor. Na Pařanský ráj totiž streamují herní srdcaři a sympaťáci. Je to prostě Pařanský ráj.